Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Takže Vítku, ještě jednou vás tedy vítám, tebe i pana VK. Hezký den, ahoj. Ahoj Petře, zdravím tě, zdravím všechny posluchače, přeju krásný páteční večer, vítám vás tu všechny, ne tady při obrazovkách České televize, ještě to tak, ale při mikrofonech a při reproduktorech, kterými se k vám line zvuk Svobodného vysílače, písničky, hlavně mluvené slovo, které teď budete poslouchat v následujících 3 hodinách, a protože na všech názorech záleží, respektive all opinions matter, tak vás tady všichni vítáme a vítám samozřejmě i VK. VK, ahoj. Ahoj Vítku, ahoj Petře, já vás všechny zdravím, samozřejmě naše posluchače. Asi už tradičně jako čekáte, že budeme začínat takhle nějak podobně, takže už to nebudu ani označovat za výjimku a pustíme se do prvního tématu, takže pěkný večer. Pánové, je to vaše, dobrý poslech všem. Tak díky Petře, já jenom začnu velmi krátce, protože právě máme časový skluz trošku, tak ve Velké Británii se samozřejmě děje každý den mnoho věcí, stejně tak jako v jiných státech. Nicméně ve Velké Británii vybočuje jedna taková kauza v rámci nejvyššího soudu v Británii, který odepřel Venezuele přístup ke zlatu. To je velmi zajímavá kauza, v podstatě to vykresluje, jakým způsobem vlastní, nevlastní země zlato, které je uloženo právě Velké Británii, Bank of England. Co se tam VK děje? No, je to s velkým přesahem, protože jsme o tom několikrát hovořili, vlastně jaká je forma zlata. Veškeré zlato, a to je z Talmudu samozřejmě, a to si musíme rozebrat, veškeré zlato na této planetě patří Židům jako vyvolenému národu. To je přímo uvedeno v Talmudu. Přímo, výslovně. A má to velké souvislosti, má to mnoho přesahů. Gojům není dovoleno disponovat zlatem, taktéž uvedeno v Talmudu. Z hlediska těch procesů, které vidíme ohledně, řekněme, takzvané celosvětové globální krize, kterou vůbec nemusíte označovat za virovou, ale za ekonomickou, která je skutečným důvodem toho hoaxu, toho koronavirového hoaxu, to znamená snaha o napumpování obrovských peněz do světových ekonomik. Tak, a teď přichází ten přesah. Jestli pak víte, kontrolní otázka pro konceptuálně gramotné, protože mnoho lidí se na to ptá, pořád tomu nerozumí. Proč jsou vytvářeny tlaky na to, aby se jednotlivé státy neustále zadlužovaly? Jaký to má význam, jaký to má smysl? Ten, kdo se začne zajímat o tyto konceptuální souvislosti, tak samozřejmě mu velmi rychle dojde, že přece nejde o peníze jako takové, o ty papírky. Ty se natisknou. Tam problém není. Ten problém musí být někde přece jinde. No ano. Ten problém je v cenných kovech. Je ve zlatě. Je ve zlatě, je v platině, je v stříbru, je v cenných kovech, ve wolframu, v dalších velmi důležitých, řekněme, takzvaných vzácných kovech, na kterých je kolaterálně založený celosvětový systém takzvaného dluhu. Tohleto je s obrovským přesahem. Protože to, k čemu došlo v případě Venezuely, to pouze ukazuje. Takže my si to vezmeme vlastně od začátku. Víte, že Venezuela je ve velmi problematické situaci. Ve Venezuele je u moci vlastně dvojvládí, to znamená demokraticky zvolený Nicolás Maduro a ona samozvaná loutka Juan Guaido, který je podporovaný americkými neokony a zhruba asi 60 státy světa, kteří uznali jeho vládu. No a jednou z těch vlád, která uznala tuto povstaleckou nelegitimní vládu Juana Guaida, je i Velká Británie. No a Nicolás Maduro, tedy jako legitimní prezident Venezuely, řekl, že ekonomickou krizi, která i v důsledku vlastně koronavirové krize je v Venezuele, bude jí řešit tedy tím, že dojde k odprodeji části zlatých rezerv, které jsou deponovány u
Rothschildovi Bank of England ve Velké Británii. Jedná se o zlato v objemu po přepočtu zhruba 1 miliardy amerických dolarů. To znamená, v tomto objemu měl být venezuelský zlatý poklad přesunut a měl být přesunutý do Spojených států. Do Spojených států, do New Yorku, do péče organizace tedy Spojených národů, tedy do OSN. A OSN, protože řekněme jako globalistický orgán, tak měla pomáhat za tyto zlaté pruty de facto nakupovat zboží, prodávat tedy zlaté pruty a pomáhat teda Venezuele. Byla to cesta tedy, jak obejít nebo vyhnout se těm sankcím, které Velká Británie, ještě vláda Terezy Mayové a potom Borise Johnsona a americká vláda uvalila na Venezuelu. To znamená, zamezila přístup Venezuele k takzvaným kapitálovým trhům. Kapitálové trhy, to jsou ty trhy, na kterých si zhruba za 2 týdny bude Česká republika půjčovat 500 miliard svého schodku. Myslím, že to bude za 14 dní. Tam bude tranže, bude tam v podstatě na základě schválení Českého parlamentu, který odhlasoval ten schodek 500 miliard. Tyto peníze pocházejí vždycky a pokaždé u všech evropských zemí, nebo řekněme nejenom evropských zemích, vlastně drtivé většiny zemí světa pocházejí z takzvaných kapitálových trhů, které se obchodují v londýnském City na londýnské kapitálové burze. Tu provozuje Rothschildova rodina, Bank of England. A teď se dostáváme k tomu zlatu. Jaká je forma toho zlata? Mnoho lidí se ptá a dostáváme ji do redakce a to nejde na to odpovídat jednotlivě, jednotlivým lidem, to bychom nedělali nic jiného, takže tady tou cestou se to může vysvětlit. Zlato slouží jako zlatý kolaterál za všechny dluhy a úvěry, které dělají jednotlivé vlády jednotlivých zemí světa. To znamená, že když vláda nemá nulu, když má jakýkoliv dluh, jakýkoliv schodek, i minimální, maličký, zanedbatelný, tak si jde půjčit do Londýna na kapitálovou burzu. To znamená zafinancovat svůj schodkový rozpočet. No ale tam, abyste mohli obchodovat, tak tam je možné obchodovat pouze naproti kolaterálu. Nejprve musíte Bank of England složit kolaterální zástavu. To znamená, nejčastěji se jedná o státní zlato. To znamená zlaté rezervy daného státu. Proto všechny země světa, s výjimkou tedy opravdu těch dvou, jako je Čína a Ruská federace, které začaly přesunovat veškeré zlato k sobě z Londýna, tak z mnoha důvodů, a to na to teď nemáme čas to vysvětlovat, a to se s dalším přesahem, tak všechny ostatní země světa mají své zlato, národní zlato, deponované ve valutech, to znamená v těch podzemních trezorech Bank of England v Londýně. A všechny vlastně dluhy, které stát vyrobí tím, že vyrábí schodkové rozpočty, tak jsou kryté těmito zlatými pruty, které Bank of England jako hlavní garant provozu londýnské kapitálové burzy má v úschově jako zástavu, jako záruku, že daná země, daný stát a její vláda bude splácet úroky z daných dluhů. Pozor, zdůrazňuji úroky, nikoli v samotný, to znamená samotnou jistinu. To je něco jiného. Jistina je nesplatitelná. Kdyby došlo ke splacení jistiny, tak de facto by došlo ukončení onoho vázacího vztahu a stát země by se stala svobodnou a mohla by si zlaté rezervy vytáhnout z Bank of England zpátky k sobě. A tím se dostáváme k tomu, co je dosud nepochopeno ve vztahu několika zásadním souvislostem. Všechny země světa, které si myslí, že jejich centrální banky disponují nějakými zlatými rezervami, jsou na omylu, protože tyto zlaté rezervy jsou uloženy v Bank of England
jako zlaté kolaterály naproti schodkovým rozpočtům. No a Venezuela je jiná. Venezuela je jiná země v mnoha ohledech. Venezuela totiž jakožto země, která je ropnou velmocí, tak ta to dělala celou dobu úplně jiným způsobem. Venezuela totiž rovnou prodávala veškeré své národní bohatství naproti za americké dolary a nepotřebovala žádným velkým způsobem se takzvaně sanovat tím, že by si půjčovala na mezinárodních úvěrových trzích. Zkrátka tohleto není ten systém, který normálně by byl používán. A protože Venezuela to nechtěla dělat, tak se stala nepřítelem globalizace, protože vláda, která není zadlužená u Londýnské Bank of England, je vládou, která je svobodná, která není ovladatelná. Takže bylo nutné dosadit k moci nějakou loutku Juana Guaidá. Juan Guaidó je ochoten nechat zlato ve Velké Británii a místo toho si vzít úvěr naproti tomuto zlatu. Chápete ten nesmysl? Znovu si řekneme, máte někde nějaké zlato? Mohli byste si ho vzít, mohli byste ho prodat, když země je v problémech a uhradit, zaplatit své problémy, které máte v té zemi, to znamená, aby to zlato vám takzvaně pomohlo. Ale to nikdo z těchto politiků, jako je Guaidó, jako jsou všichni ti zvolení premiéři a všechny ty západní vlády, takzvané vlády gojských národů, to nedělají. Proč to nedělají? Oni to dělají jinak. Oni řeknou, to zlato je pořád naše, my ho neprodáme, my jsme dobří hospodáři, my to zlato neprodáváme. My ho tam pouze uložíme jako kolaterál na vytvoření dluhu. To znamená, my tam dáme zlato a dostaneme natisknuté papírky. Ať už jsou to dolary, nebo jsou to eura, to jedno, nebo jakékoliv měny, to je podle toho, jakou měnu na tom kapitálovém trhu ten daný stát na krytí svého schodku nakoupí. To je úplně jedno. Ale principem je, že to zlato je nezbytné k vytvoření dluhového systému řízení. Dluhu. Kdokoliv se pokusí to zlato vyjmout, narušuje dluhový světový systém. Systém ovládání jednotlivých gojských národů skrze dluh, skrze dluhovou páku. Proto nebylo dovoleno Nicolasi Madurovi, aby vytáhnul zlato. Proto musel zasáhnout nosaty, tam jsou všichni Židé, mimochodem, v nejvyšším soudu Velké Británie. Všichni, kompletně, všichni. S dlouhodobými kořeny mnoha, řekněme, staletí, to jsou jenom Židé, výhradně. Tak oni rozhodli ne. Žádné zlato se vydávat nebude. Zlato tam zůstane. A místo toho nejvyšší soud Velké Británie dal disponibilitu té loutce Juanu Guaidovi ve Venezuele. No a ten řekl, že zlato zůstane ve Velké Británii, že tam je v bezpečí, to znamená, nechce ho fyzicky převést, nechce ho vyzvednout, nechá ho tam, stačí mu ty úvěry naproti těm natisknutým papírkům, těm dolarům a těm eurům a tak dále a tak dále. To znamená, že on je kádrem, on je vyvoleným, protože on nechce fyzicky si na to zlato sáhnout, které nepatří nikomu z gojů, to patří pouze Židům. Zlato patří pouze Židům do Talmudu, jenom jim. Veškeré zlato na tomto planetárním nosiči je pouze jejich. Nikdo se nesmí jiný zlata dotknout, nesmí mít žádný nárokový titul na zlato. Podívejte se, jak zametli s Robertem Ficem tam na Slovensku. Podívejte se. Co on udělal? Zaregistrovali jste, myslím, že jsme o tom dokonce hovořili. Minulý rok, koncem listopadu, řekl, že ten Brexit se nějak nevyvíjí úplně dobře, že by to mohlo mít i nějaké výkyvy s britskou librou. A co by se stalo? No ano, však z historie víme, že Bank of England používala zlaté rezervy na sanování a záchranu britské libry. Ve 93., když George Soros zaútočil na britskou libru, máme o tom článek, video, to znamená, to bylo
To byl první průser. Druhý průser rok 2010, hypoteční krize, kdy znovu Bank of England prodávala zlato a sanovala britskou libru. Čili otázka teď je, kolik fyzicky toho zlata ještě se vůbec nachází v britských valutech? No ano, nějaké zlato tam bude, to je bez problému, to je samozřejmé. Ale otázkou je, jestli ještě pořád patří Venezuela. Jestli ty zlaté pruty nebyly odcizeny, nebyly přetaveny a nemají nové puncovní značky a už nové majitele. To znamená, tohle to platí pro každou zemi, která tam dlouhodobě má uložené své zlaté rezervy. To znamená, jak ve skutečnosti to tam zlato je. Když někde necháváte dlouho zlato ležet, velmi dlouho, tak to znamená ne jeden nebo dva roky, ale desítky let. Tak rozumíte, kdo bude kontrolovat, jestli tam pořád to zlato leží? Centrální banka udělá tu věc, že zachrání vlastní libru a takzvaně sanuje, prodá zlaté rezervy nějaké země nebo několika zemí, prodá je, ty země o tom neví. A jakmile se libra stabilizuje, tak se znovu na trhu to zlato postupně koupí, ale pouze pokud je to třeba. Pouze pokud se najdou takové okolnosti, že někdo řekne fyzicky, my chceme to zlato teď někam převést. Kolik zemí chodí do Bank of England a dává tisková prohlášení, my chceme přesunout a odsunout zlato, které leží ve vašich valutách Bank of England od druhé světové války. My jsme si po 75 letech teď usmysleli, že ho asi přesuneme k nám. Jak často se tohle dělá? Jak často se to provádí? No, dámy a pánové, prakticky vůbec nikdy. To znamená, když vždycky jdou nějaké takové jako řeči o tom, že všechny ty trezory pod Bank of England jsou úplně prázdné, nic tam není, žádné zlato tam není, tak vždycky velice rychle dojde k tomu, že média přinesou fotografie britské královny, jak navštívila zlaté valuty pod Bank of England, jak tam prostě prochází, tam jsou ty police s těma vyskládanýma zlatýma cihličkama a vždycky tak jako zaberou, jako aby bylo vidět, že jich tam spousta těch cihel. Samozřejmě tohle to je na uklidnění veřejnosti. Ty cihly jsou... Chápete? Normálně z olova, natřené zlatěnkou a tak dále, a tak dále. Znamená, tam nemáte průkaz a důkaz toho, že opravdu jsou to zlaté cihly, to ani náhodou. Ale to není ten hlavní problém. Ten hlavní problém, který je, že když nějaký politik, který je zvolený, vyzve k návratu zlata domů, jako právě udělal Robert Fico v loni v listopadu. To bylo, myslím, 28. listopadu. A hned potom, následující týden, nebo to bylo necelých 10 dní později, slovenská centrální banka, její, myslím, tiskový mluvčí, nebo přímo teď prezident, šéf, teď nevím, teď mě neberte za slovo, prohlásili, že je to nesmysl převádět a že to zlato tam zůstane. A celé to povídání a ta kauza tím pádem skončila, utichla. To znamená, ta výzva Roberta Fica nebyla vyslyšena. Chápete? A co se začalo dít? Hned začala likvidace Roberta Fica, hned začal rozklad jeho strany, to znamená rozštěpení jeho strany. Do té doby nebyl problém. Všimněte si, nebyl problém. Mezi Petrem Pellegrinem a Robertem Ficem nebyl problém. Jakmile Robert Fico řekl, že chce zpátky slovenské zlato na Slovensko, okamžitě začalo štěpení Smeru. Protože oni nedovolí, aby si gojský národ sáhl na své zlato, protože žádné takové zlato neexistuje, nikdy neexistovalo. Proto když skončil socialistický režim, nebo řekněme ten po roce 89, co udělal pan Tošovský? Co udělal? Vzal všechno zlato, které měla dělnická třída, všechno zlato z Národní banky, a odlifroval do Bank of England ve Velké Británii a dostal potom za odměnu, víte, status
A myslím, že měl potom status, když skončil ČNB, měl status v Mezinárodním měnovém fondu, Vítku. A on potom byl ve Spojených státech, tam měl bouračku, se vypoural ve svém Ferrari. A jestli si pamatujete, to bylo to ve zprávách. To už si nepamatuju, on si tam rozbil hubu, no, tenkrát měl bouračku ve Ferrari ve Spojených státech. Takže tohle to jsou přesně ty procesy, kdy rok 89 to byla tragédie pro národní státy, samozřejmě naprostá tragédie, protože ano, národy byly konceptuálně úplně tupé, přiznejme si, zvonění klíčem a tak dále a tak dále. Tímhle tím si musí projít všechny národy, samozřejmě, naprosto všechny národy. Znovu ale je třeba si říct, že Venezuela není dovoleno si vzít zlato, protože mu nepatří, patří pouze národu Židů, to znamená vyvolenému národu, nikomu jinému, není dovoleno. Co je dovoleno je vzít zlato, které máte, odevzdat do židovské banky a naproti tomu dostanete papírky. To znamená, to zlato takzvaně prodáte. To je dovoleno. To je dovoleno. To ano. A taktéž je dovoleno to zlato vzít, odevzdat domu Rothschild, dát jim to zlato a naproti tomu si vzít úvěr. Se slibem, že až se ten úvěr splatí, tak to zlato zase si vezmeme zpátky. Ale už od začátku je jasné, že ne, nikdy k tomu nedojde. Nikdy. Protože ty úvěry jsou tak obrovské, že jsou nesplatitelné. Z tohoto důvodu všechny země, které se nechtějí zadlužit u Mezinárodního měnového fondu, rovná se u kapitálového trhu londýnské Bank of England, musí být zlikvidován. Jediné země, které nefungují na kapitálovém londýnském trhu, jsou Kuba, Irán, Severní Korea a Venezuela. Čtyři země světa. A tím je to dané. Proto znovu, co se odehrálo včera u nejvyššího soudu v Velké Británii, je pouze potvrzením toho, kdo vládne. To znamená, kdo rozhoduje na této planetě. O tom bude samozřejmě trochu něco víc i v té nové knize, která teda vyjde v srpnu, to už určitě víte, takže tam to trošku ještě víc jako rozeberu, kromě jiného teda, ale tady máte krásnou ukázku toho, jakým způsobem zkrátka funguje ten svět, který považujete za ten, jakoby, řekněme, otevřený, ten open world, který jako považujete za ten reálný, a potom ten svět, který je zatím skrytý, okultní, neoficiální, zákulisní, je úplně jedno, jak ho nazvete. Tam probíhají úplně jiné morální limity, tam vlastně žádné ani nejsou. Zkrátka je jasně rozhodnuto, kdo je vlastníkem planety, komu náleží veškerý majetek, komu náleží veškeré drahé kovy. To znamená, tam je to dané. A víte, do tady toho zasvěcení se musí jednotliví, řekněme, vybraní pověřenci, protože nemluvíme o kádrech, ale o pověřencích, do této fáze se musí zasvětit na jednotlivých, řekněme, úrovních zasvěcování. To znamená, aby je to nezabilo. Když se to na vás vrhne najednou, tak vás to zabije, zlikviduje. To je jako úplně stejné, jako když, podívejte se, je to stejné jako třeba s něčím, co by se dalo přirovnat s alkoholem. Ano, to je dobrý příklad, s alkoholem. Když jste nikdy nepili alkohol a teď do sebe naléte flašku, tak vás ten alkohol zabije. Zcela spolehlivě. Tvrdého alkoholu, to vás zabije. Otrava, okamžitě smrt. Pokud ale postupně se zasvěcujete do toho alkoholu, to znamená tady štamprdle, támhle, panák, támhle a jedete takhle 20 let, tak vytáhnete 2, 3, 4 flašky, jste sice pod vlivem, ale váš organismus se ani nehne. To znamená, máte obrovskou kocovinu, motáte se, ale ustojíte to. Takhle to funguje se zasvěcováním do vyšších procesů řízení. Na jednotlivých stupních zednářských lóží, Brnaj, Brit a další. To je ta králičí nora, do které, když strkáte hlavu, je to jako s tím alkoholem.
Když nejste zasvěcení a strčíte hlavu do králičí nory příliš hluboko, to, co tam uvidíte, vás zabije. To nevydejcháte, neustojíte, žaludek vám to nevezme, nepoberete. Proto zasvěcování probíhá krok po kroku v dlouhé době, v dlouhých úsecích, aby tito pověřenci se dostali v podstatě na tu úroveň, na kterou tyto elity potřebují, na kterých abyste byli, a následně abyste dokázali vykonávat úkoly na těchto vysokých úrovních, kde skutečně se dělají strašné a odporné věci. Tomu se ještě dneska dostaneme v rámci kauzy ve Spojených státech zatčení pravé ruky Jeffreyho Epsteina, to jedno, takže k tomu se dostaneme, ale tohleto téma, pokud bychom měli teda nějakým způsobem uzavřít nebo ho nějak shrnout, tak jasně vidíte, že ve chvíli, kdy jakákoliv země, která není zadlužená tím způsobem, jakým by bylo potřeba, a chce si vzít své zlato, není jí to dovoleno vůbec. To znamená, představa toho, že svět je nějakým způsobem založený na tom, že někde jsou nějaké státy, kde je premiér, kde je vláda, oni si takhle sednou a řeknou si tak, a my tady ten stát teď zadlužíme 500 miliardami korun. Řeknou třeba kvůli, já nevím, koronavirové krize. No tak co to znamená? No, ten stát se zadlužuje a stává se větším vazalem. Domů si jo. Ještě větším vazalem, než byl předtím. Dluh se zvýší. Čím je větší dluh, tím snáze je vláda, nebo snadnějším způsobem je z Londýna ovládána. Tím snadněji. A tím obtížněji z tohoto vazalství se vystupuje. Ve chvíli, kdy ta vláda řekne, mějme schodek 500 miliard, tak to znamená rezignaci na jakoukoliv snahu o osvobození dané vlády. To znamená, chtějí zůstat pod chomoutem, zůstanou pod čepcem, zůstanou pod zástěrou a budou si naproti uloženému zlatu udržovat své vazalství a budou dostávat natištěné papírky. Protože, a ještě jedno vysvětlení, to je zásadní na závěr, mnoho lidí stále se ptá, jak je možné, že hluboce a hluboce zadlužené státy světa, jako bylo Řecko a další země, i dokonce po svém bankrotu, jak je možné, že ten samý kapitálový trh v tom Londýně je ochotný takové zemi znovu a znovu a znovu a znovu a znovu a znovu a znovu půjčovat? A teď proč? Z jakého důvodu? No protože když provedete bankrot, co se stane, když nastane státní bankrot? Dámy a pánové, kontrolní otázka. No dojde k osvobození. Bankrot znamená osvobození, zbavení dluhu. Ano, jste sice na tom špatně, ale jste bez dluhu. Nikdo vás nemůže ovládat. Proto i hned, jak proběhne bankrot, je vyvíjena snaha o okamžité znovu zadlužení toho státu. I hned se do řady staví Mezinárodní měnový fond, Světová banka, Evropský fond pro rozvoj. Všichni se okamžitě staví do obrovské řady a nabízejí úvěry, stabilizační úvěry a tak dále. A znovu proč? Ve frenetické snaze dostat okamžitě znovu co nejrychleji tu zemi do vazalského postavení skrze dluh. Okamžitě, co nejrychleji. Protože jestli je něco nejnebezpečnějšího pro dům Sion, pro plán světového sionismu na získání světové vlády, to jsou země, které jsou bezdlužné. Které si mohou a jejich vlády si mohou dělat, co chtějí. Nejsou nikomu povinovány jinému než vlastnímu lidu. To je největší hrozba pro světové globalisty. Takže takhle já bych to uzavřel, tady to téma o Venezuele, no a pustíme se do dalšího tématu. A VK, budeme pokračovat právě tím, co jsi načrtl v konci předchozího vstupu. A
To je to, že mezi světovými elitami propukla panika. FBI totiž dopadla Ghislaine Maxleyovou, pravou ruku Jeffreyho Epsteina, a to pouhé 4 měsíce před prezidentskými volbami ve Spojených státech amerických. Bývalá Epsteinová sekretářka a pravá ruka zajišťovala klienty z řad elit amerického Deep State a z okruhu britské královské rodiny. Volební kampaň Joe Bidena je na nohou, protože zatčení Maxwellové může FBI dovést k lidem z okruhu demokratické strany a Bidenovy volební kampaně. Tady asi nemusíme dlouho přemýšlet, aby nám došlo, že jde o protiúdar Trumpovy skupiny ve snaze o demokratů o vyvolání občanské války ve Spojených státech amerických v rámci kampaně Black Lives Matter, kdy se už dokonce černoši začínají bát zdivočelých bílých fanatiků z Antify. K tomu se potom ještě dostaneme v dalších minutách našeho dnešního pořadu. Ale zase na druhou stranu je to zajímavé, protože FBI spadá spíš do ranku toho Deep Stateu, ovládaného spíše demokraty. A tady už se ty jednoznačnosti začínají tak trochu stírat a zamlžovat. Jak to vlastně tady je? Znovu, tohle to je obrovské velké téma, které tady asi dneska nedokážeme nějakým způsobem postihnout nebo úplně vysvětlit, protože to by bylo na vysvětlování s opravdu velkým dlouhým přesahem. Americká centrální moc je v současné době nebo už mnoho let v podstatě rozdělená na několik směrů, na několik vlivových sil, ať už je to americký Deep State, ať už jsou to neokoni, ať už je to jsou to chasidé, kteří mají v podstatě pod kontrolou momentálně Bílý dům. To znamená, je tam příliš mnoho tlaků a vlivů, které de facto rozostřují to jasné určování jednotlivých pozic, to znamená, kdy jaký krok proti někomu vlastně je na míře. To, že tohleto je naprosto na míře na protidemokratické straně, to nevyplývá z toho, kdo nebo od koho pochází zatčení Maxwellové. Tam ani nikdo jiný zatýkat nemůže než právě FBI. To, že to vychází ze strany, řekněme, těch, kteří jdou po takzvaném pedofilním ringu Jeffreyho Epsteina, to znamená, jdou po lidech napojených na demokratickou stranu a na takzvaný Deep State, to znamená na americké liberály. To vyplývá z portfolia zákazníků té bordelové letecké cestovky, kterou on provozoval. My jsme o tom měli několik článků, ten jejich Boeing, který sloužil v podstatě jako létající bordel, kterému říkali Lolita Express, tak ten lítal mezi Spojenými státy a Evropou. A probíhalo to ve většině případů takovým způsobem, že k zneužívání těch dívek docházelo v mezinárodním vzdušném prostoru, aby ty činy nemohly být stíhány ve Spojených státech a ani v Evropě. To znamená v prostoru, který je nikoho. Právě kvůli tomu ten Lolita Express byl vymyšlen. To znamená na palubě toho letadla v mezinárodním vzdušném prostoru. No, oni udělali ale chybu, protože Epstein v podstatě nabízel tyhle ty klienty minimálně od poloviny, tam byly data, tam byly různé, myslím od roku 2005, 2007, začal nabízet na území Spojených států. A to je ten problém, z čeho on byl potom obviněn. Tam na tom ho oni v podstatě jako měli dostat. Protože to probíhalo v podstatě na jeho nemovitostech, byli na Floridě, několika státech, ve Spojených státech, to znamená, aby ti klienti takzvaně nemuseli létat, tak to probíhalo přímo na půdě Spojených států. A tam už potom samozřejmě FBI zasáhnout může a vidíte, že se aktivizuje. Proto všichni ti klienti, kteří probíhali nebo pocházeli vlastně z těch deníků a z těch seznamů, tak to jsou všechno, opravdu všechno, jsou to obrovské ryby amerického Deep State. De facto tam jsou sami liberálové lidé napojení na volební kampání Hillary Clinton. Je tam asistent Johna Podesty. Je tam bývalý spolupracovník volební kampaně Baracka Obamy. Mezi zákazníky Jeffrey Epsteina, to znamená, tohleto je přímý direkt útok na liberály, to znamená na celý Deep State konkrétně a na volební kampaň Joe Bidena, protože tam se objeví několik lidí, několik, kteří tam vyskočí z toho seznamu, který se také objevil před časem, a
tito lidé jsou napojeni na demokratickou stranu a na volební kampaň Joea Bidena. To znamená, že to, k čemu došlo právě včera, je logické. Včera bylo 2. července. Volby amerického prezidenta proběhnou 3. listopadu. To znamená přesně 4 měsíce v předvečer. Včera v předvečer voleb amerického prezidenta 4 měsíce tady před došlo vlastně k zatčení Maxwellova. No a ona může mluvit. Otázkou je, jestli to bude dovoleno, jestli jí zase nepotká nějaká nehoda, jestli taktéž není pojištěná, jak byl pojištěný Jeffrey Epstein. Otázkou je, jestli jeho manažerka, která nebyla organizátorkou, ale byla jenom manažerkou, jestli také má nějakou pojistku a jestli rovněž má pojištění životní, aby její kamarádi dostali z vězení, protože jinak bude práskat úplně všech. A ta pojistka spočívá v tom, že když ta pojistka existuje, tak oni nedovolí si ji zabít, odstranit. Protože kvůli tomu ta pojistka funguje. Přesně to udělal Jeffrey Epstein, kdy najednou selhala kamera v té věznici, kde byl, v té celé selhala kamera, jakoby se během toho selhání té kamery oběsil. A když potom přišly ty fotografie, jak ho odváželi už jako mrtvého na tom vozíku, tak se ukázalo, že ta hlava vůbec nepatří Epsteinovi, ale herci Bordénovi, který je z reality show, který umřel rok předtím. To je ten článek, máte to na Aeronetu, to znamená ta hlava úplně jiná, nos úplně jiný, uši úplně jiný, úplně jiná osoba odpovídající Bordénovi. To znamená, vyměnili mrtvolu za tělo, které leželo rok u ledu, protože Borden zemřel v roce 2018. Jestli stejnou pojistku na záchranu má i Maxwellová, to je otázka. Ono je možné, že Epstein zatahá z Tichomoří, kde je odklizený, že zatahá za nitky a řekne, že použije svoji pojistku i na záchranu Maxwellova. Samozřejmě, že to by byl obrovský průser, protože pokud by se to muselo znova sfingovat, jakože Maxwellova spáchala sebevraždu, to už by bylo tak podezřelé, tak neuvěřitelně, to už by někdo prostě řekl, to není normální. Jako jo. Takže v tomhle ohledu já si spíš myslím, že oni budou se snažit nějakým způsobem někde prostě jí něco dojednat, že ona něco vezme na sebe, někoho prostě, někoho menšího takzvaně práskne, nechá velké ryby a oni ji zaplatí. To znamená, že ona se třeba půjde sednout třeba nevím, na 8 roku, na 8 let, na 6, na 7 a zaplatí obrovské peníze, aby se jí to vyplatilo. To znamená, pokud to samozřejmě nebude do životí nebo nějaký strašný trest na nějakých 40 let, tak ona si to spočítá. Ona si řekne, jasně, to se vyplatí, já vylezu potom a budu do smrti zajištěná, prostě mně se to vyplatí a půjde do toho. Takže to je jedna z možností. A proto znovu, je to přesně načasované 4 měsíce před volbama. To není náhoda, nevěřte na náhody, nic jako náhody neexistují. Takže tohle je opravdu jako velká zajímavost a podle mého názoru se znovu ukazuje, že to, co probíhá ve Spojených státech, to znamená zapálení americké ulice, je cestou na rozvrácení Spojených států. Protože ty volby budou velice, řekněme, polarizované, budou daleko více polarizovanější než v roce 2016, protože k volbám v listopadu ve Spojených státech se půjde de facto v období a v době válečného stavu. Už rozpoutávající se občanské války v amerických ulicích. Tomu je už nakročeno všechno to, co probíhá ve Spojených státech. Všechna ta videa jsou naprosto jasná. To znamená, to je úplný rozvrat americké společnosti, která je ostře rozvrácená ve společnosti mezi, řekněme, příznivce Donalda Trumpa a jeho odpůrce. A všechny ty volby, které budou probíhat, to znamená volba prezidenta,
a s tím i volba do kongresu a do senátu, která bude probíhat 3. listopadu, tak bude to referendum o tom, jestli Amerika chce zemi podle modelu liberálů, to znamená s hořícíma ulicema, se zrušenou policií, s antifou v ulicích a se všemi genderisty u moci, anebo jestli chtějí normální Ameriku. Bezpečnou, klidnou, tu původní, jakoby starou, ta, která jako až dosud nebo donedávna fungovala. No a jak to dopadne, nebo jaké budou, nebo jaké bude rozuzlení? No a rozuzlení je takové, že na tom v podstatě vůbec ani nezáleží, protože proces, objektivní proces vychází ve Spojených státech úplně jako všude jinde na světě z první priority. To znamená z výchovy. Z výchovy nové generace, která ve Spojených státech je fašizovaná. Je degenerovaná na všech úrovních řízení, vyrůstá z nové americké generace něco, co je velice těžko identifikovatelné. Mohli bychom na ně ukazovat, říkat si, že je to děbíli, ale já bych před tím velice varoval, protože to bychom potom museli ukazovat i sami na sebe, ukazovat na úplně zaplněné letenské náměstí v loni počátkem léta v červnu a ukazovat na ty statisíce lidí a na ty mladé lidi, kteří tam tleskali těm činovníkům z milionu chvíle, kteří tam přišli na vlečení v rajtkách Hitlerjugend, to znamená v tom outfitu hnědá košile, hnědé rajtky a vítali tam římskokatolického Jáhna ze Sudet. To znamená, není třeba ukazovat Spojených států na antifu a na zdegenerovanou bílou generaci. Můžeme ukazovat přímo na sebe, přímo na Prahu, můžeme ukazovat na celou tu zaplněnou letenskou pláň. A někdo by řekl, no přece, a co ti vlastenci? No ti vlastenci, tak se podívejte třeba na, když udělá nějaká vlastenecká fronta, i když v nějaké frontě se nemůže ani mluvit, v České republice žádná fronta tam není. To by muselo být nějaké hnutí stovek tisíc lidí, možná milionu, aby se dalo mluvit o frontě. Ale to jsou jednotlivé skupiny, které zkrátka prosazují vlastenecké nějaké teze, nebo aspoň si myslí, že tedy je prosazují a svolají potom třeba, já nevím, nějakou demonstraci na Václavské náměstí a přijde tam 500, 800 lidí. A to je všechno. Chápete? A oni, ti mladí, ti liberálové, ti všichni ti chvilkaři se potom smějou a to jsou lůzři, řeknou, podívejte se, lůzři, 500-800 bláznů přišlo demonstrovat za národní věci, za ty proti globalizaci a tohleto a pomatenci a tak dále, a tak dále. No ano, samozřejmě. Však tak to je, protože z těch škol nevyrůstají vlastenci. Jste někde viděli, aby ze škol vyrůstaly nějaké generace vlastenců od roku 89, když to mají pod kontrolou od té doby všechno nadnárodní organizace, globalistické, globalčiky, to znamená norské fondy a všechny další fondy a Sorosovy fondy a neziskovky chodí do škol a multikulty, inkluze, cikány do škol, mentálně postižené do škol, do tříd, inkludovat je inkluzivně a potom vlastně zjišťujete, že děti už neumí matematiku, takže matematika se bude rušit, matematika, jistě víte, byla zrušena, už nebude povinná při maturitách, to znamená snižování laťky, debilizace národa směrem dolů. Debilization, to znamená debilizace úplně dolů, úplně tupý. To je proces, to je ten objektivní proces. Objektivita zániku národa. Všude je to vidět. Kdokoliv se otře proti domu Sion, ať už je to zlato, ať už je to právo na výchovu dítěte. Ne, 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 vy nemáte právo na výchovu dítěte. Sotva se vám dítě narodí, sotva umí samo dejchat a samo mluvit, tak hned šup, šup s ním do jeslí. A vy, maminko, běžte do práce. My se vám postaráme o dítě.
To znamená, aby to dítě bylo pod kontrolou systému a nosatých procesů řízení co nejdříve, aby bylo v kontaktu se všemi těmi etniky, černochy, cikány, Asiaty, Araby, jinými kulturami, aby bylo co nejdříve. Jistě jste zaregistrovali, předpokládám, včera, co zase vymyslela Rada Evropy. Jste možná slyšeli. Vyzvala Českou republiku, aby se v českých školách vyučovalo také rovněž o romské historii. Jste možná zaregistrovali, to byla ta zpráva včera, ze včerejška. Jsem na to koukal, jsem si říkal, oni zešíleli. Chápete, jaké by to bylo chucpe? No, oni kdyby chtěli vysvětlovat historii, že jo, Romů nebo Cikánů, oni sami o sobě říkají, že jsou Cikáni, takže to, jak si to přeberou. A oni by museli prostě buď lhát, nebo říkat pravdu. No tak kdyby lhali, tak by říkali, že já nevím, přinášeli třeba nějakou kulturu a já nevím, opravdu nevím, co by mohli o kultuře říkat, protože oni kočovali od města k městu. To znamená, nevím, jak tu kulturu by chtěli nějakým způsobem prostě definovat. Nevím, naprosto nevím. To znamená, museli by lhát, vymýšlet si je. Nevím jak. A nebo by mohli říkat pravdu. No ale to by zřejmě někoho zavřeli v českých školách. Protože říkat pravdu, no tak to by se muselo říkat, jak to bylo za první republiky, že? Byly vyhlášky, že cikáni se nesměli stěhovat. Měli zakázáno kočování. Četníci zakazovali cikánům vstup do měst. Byly tabule před českými městy už ve 20. letech. Cikánům vstup do tohoto města zakázán. Za potulku zavírání. Pozor, cikáni kradou slepice. Zavírejte slepice, hlídejte slepice. Lidové noviny, že ten článek, rok 23. Pozor, cikáni kradou slepice. Chápete? Já říkám, v Evropské radě, teda ne v Evropské radě, pardon, v Radě Evropy, to je něco jiné. V Radě Evropy prostě já nevím, kdo tam sedí. Tam sedí poslanci za Českou republiku, jestli Vítku znáš, ty poslance Rady Evropy za ČR. Protože to je taková organizace, která je taková jakoby bokem. A nevím, jestli to vychází od českých zastupitelů Rady Evropy, nebo prostě to někdo vymyslel, ale prostě jak chcete někde někomu vysvětlovat prostě nějakou romskou historii. Museli byste buď lhát, anebo říkat pravdu, a za tu pravdu by vás zavřeli v dnešní době. Však pro boha, dneska, když začnete říkat pravdu třeba o táboru v Letech, tak hned přijdou prostě velký křiky. Když začnete citovat z dobového tisku o zřízení táboru v Letech, zase shodou okolností v Lidových novinách, zřízení tábora v Letech, psali Lidové noviny. No, pracovní tábor na převýchovu práce se štíticích individuí a etnických skupin. No, na území. To znamená, nechápete, a jako to jsou prostě souvislosti, že buď můžete teda říkat těm, řekněme těm dětem, vysvětlovat v školách buď sfalšovanou historii, to znamená, že budete říkat, dobře, Romové byli umělci, kteří cestovali, obohacovali kulturně jednotlivá města, budete jim lhát, anebo jim budete říkat pravdu a oni vás za to zavřou. Jedno nebo druhé. Proto tupost zastupitelů prostě těch členů Rady Evropy, to je něco neuvěřitelného. Právě proto se nikde na českých školách o Romech nebo o Cikánech, jak to nazvete, nic neříká. Z bezpečnostních důvodů, pro boha. Z bezpečnostních důvodů, aby se nemusela říkat pravda. A aby se jim nemuselo lhát, protože to taky zase učitelé nechtějí. To znamená, chápete, to se nechává v tichosti, to se nechává v klidu, přichází se to mlčením. Jenže chápete, tupost evropských pověřenců, to je, chápete, všechno se to urychluje. Je rok 2020. To znamená, minulý rok proběhlo
hlasování, paměť národů Evropy, přepisování historie, Sovětský svaz spoluviníkem vypuknutí druhé světové války. A čeští poslanci proto zvednou rukou, dokonce i ti vlastenečtí, kteří by nikdy neměli z té SPD, chápete? To znamená, ano, někdo by řekl, ano, jsou to diletanti, protože ti politici zkrátka tam jdou, neví, o čem hlasujou, hlasuje se o spoustě nesmyslů, jenže ono to vykresluje daleko větší a komplexnější obraz. Vykresluje to potom situaci, kdy najednou slyšíte, že by se někde mělo něco vykládat, něco o tom, jaká byla romská kultura, romská historie, to znamená, aby se takzvaně překlenuly hradby mezi etniky a odstranil se prostě rasismus. Já opravdu nevím, jestli v té Radě Evropy někdy vůbec četli historickou literaturu nebo historický dobový tisk, jak se prostě o nich psalo v té době. Mě by to docela zajímalo, jestli to vůbec někdy do toho aspoň nahlédli, měli to odvahu do toho nahlédnout. Nebo kdybyste někdy nahlédli do kronik, to je další dobrá věc, kroniky jednotlivých českých měst a obcí. To vám doporučuju. To si počtete. Vezměte si kameru nebo fotoaparát a požádejte na městském úřadu, obecním úřadu, nahlédnutí do městské kroniky. A vyžádejte si první republiku. 20. léta doporučuji. Jakékoliv město, jakékoliv, nějaké středně velké, ale úplně jakékoliv. Tam potom uvidíte ty zápisy. To znamená, například rada našeho města odsouhlasila zvýšení rozpočtu na místní četnictvo kvůli zabránění s příchodem jara, zabránění krádežím slepic ze strany kočujících cikánů. Jeden ze zápisů. Další. Bylo nahlášeno, že došlo k fyzickému napadení při pokusu o krádež několika králíků z chovatelského kovu místního občana. To znamená, ukradli králíky. A další. To znamená, ale jo, chápete, nikdo vám v tom zabrání nemůže. Požádejte si jakéhokoliv města, místní městskou kroniku, vzít si foťák, vyfotit, potom publikovat na internetu. Ale pozor, nějak anonymně, aby vás nezavřel. Zakázaný, se nesmí publikovat. Byl hned rasismus. Takže, chápete, já si opravdu jako někdy myslím, že není zájem o historii. Proto bych vzkázal všem těm členům Rady Evropy, aby si vzali dovolenou léto, aby někam odjeli, někam k vodě, aby nemleli z hladu. Protože to, co předvádí, to je mlení z hladu, doslova. Jeli někam prostě se dívat, někam chytat motýle, podobně. Takže já myslím, že tady to téma, jako jsme asi probrali, já jsem teď strašně rozčílený, protože opravdu tady jsem musel se nějaký prostě jako informace k té výzvě z Rady Evropy, že to tam podporují zase nějací politici, že to chtějí jako projednat na vládě. To prostě tomu není jako diskuze žádná. Jako, jo? Oni pokud chtějí, tak musí těm lidem potom lhát, musí těm dětem vyprávět prostě nějaké smyšlené historky, nepravdy a nedej bože, když potom někdo začne pátrat po historický materiály, začne nahlížet do městských kronik a začne se tam číst ze 20. letech, co probíhalo, tak potom se hory zelenají. Takže tady to téma uzavřeme, no a pustíme se do dalšího tématu. Pustíme se do dalšího tématu, jak určitě já jenom podotknu, že poslední historickou epochou Cikánů by mohl být etnický exodus z Velké Británie, Cikánů směrem do České republiky na základě 3 článků na Aeronetu. To byla taková ta poslední historická epizoda. Ano, to by mohli dát do těch knížek říct, že Aeronet ano, byl exodus. Tohle se dostali do memoáru. Ještě probereme VK, ještě v krátkosti pokusíme se to nejstručněji tu Ameriku.
důležitá věc a potom přejdeme do České republiky na poslední dvě kapitolky, tak doufáme, že stihneme aspoň jednu z nich, ne-li dvě, protože já bych rád stihl právě Miladu Horákovou a tu veškerou propagandu, která teď se lidnula z veřejnoprávních i mainstreamových médií. Těsivá scéna z Kalifornie zachycuje, jak bílý liberál zaútočil na černocha, který začal strhávat plakáty Black Lives Matter, protože se na ně už nechtěl dívat ze svého bytu od naproti. Bílý liberální degenerát z místní střední školy černocha napadl, začal na něho řvát, dokonce zazněly i výhrušky jeho dětem, které na černošského tátu čekali v autě. Šílenství v Kalifornii dosahuje absurdních rozměrů a dokonce už i černoši mají strach před bílými liberály z Antify. Jejich fašitace dosahuje skutečně obludných rozměrů. White trash bojůvky postupně přebírají kontrolu nad americkou, v podstatě, jak bych to řekl, americkými městy, tak, pod kontrolou demokratické strany. Tady skutečně vidíme, že pro globalisty ten černoch není tím, za koho oni bojují, ale že to je v podstatě jenom prostředek k dosažení toho jejich cíle rozvratu společnosti. Černoši jsou stejně využívaní jako degradovaní běloši, protože když běloch řve na černocha, který strhává plakáty Black Lives Matter, to je naprosto absurdní situace a to krásně ukazuje, že tady vůbec o nějaké černochy ani bělochy nejde. Jde o skutečně rozvrat a občanskou válku a tito černoši, běloši, degeneráti, santifi, všichni vlastně figurky jsou k tomu jen využívané. No ano, samozřejmě, protože bylo to jasné od začátku, že to není rasová otázka. Hnutí Black Lives Matter je skutečně nástrojem, jak vnést rozvrat do americké republiky, to znamená vytvoření občanské války, občanských nepokojů několik měsíců před americkými volbami. Nikdy to nebylo o černošských protestech proti, já nevím, jak bych to nazval, proti brutalitě bílých policistů. Vůbec ne, to nemá nic společného, protože když se podíváte do historie na všechny demonstrace černochů za svá práva v historii, 60., 70., 80. léta, dokonce i z počátku 90. let v Los Angeles byly ty velké nepokoje, tak tam demonstrovali jenom černoši za svá práva. Tam nebyl jeden jediný bílý člověk. Všechno jenom černoši. Při těch černošských demonstracích jenom černoši za svá práva. Nikdo jiný tam nebyl. Podívejte se i na dobové záznamy. Nikdo jiný. Dneska v roce 2020 se podívejte, dejte si do Google Black Lives Matter, tam vám vyjedou obrázky z demonstrací. Dámy a pánové, samí běloši. Samí běloši, samí bílí liberálové, samý ultra levičák v těch Spojených státech. No a věkově především tedy adolescenti. Věk 20letí, mladí, 15letí, to znamená mladá, bílá mládež, sojová mládež, zdegenerovaná. A proto je to objektivní proces, protože pozor, tohleto vychází ze systému amerického školství, veřejného školství. Tohleto po, řekněme, já nevím, několika dekádách, to znamená takového toho, mě tomu říkala, byla odbornice vlastně na tu americkou problematiku školství, tak ona říkala, že dochází v podstatě od poloviny 80. let jakoby k liberalizaci amerického školství v tom smyslu, že je indoktrinováno levičáckými postoji, leftistickými, to znamená oni liberálové, že v podstatě jakoby neuvěřitelným způsobem mají vliv na převychovávání školství. A republikánům tohleto naprosto uniká už minimálně posledních 30 let. Teď nemůžu vzpomenout na její jméno, ona měla vystoupení o Alexe Jones, kde to vysvětlovala, že tohleto uniklo republikánské straně, která to může dojet. Demokratům, liberálům se podařilo indoktrinovat kompletně vzdělávací systém ve Spojených státech levičáckou liberální agendu. Tohle to je výsledek, který teď vidíte v amerických ulicích. To video je pouze důsledkem. To znamená, ten mladý, bílej, liberální levičák tam prostě vyletěl a málem tam zmlátil černocha, že strhává
jejich plakáty, kteří ti bílí vyrobili, nalepili tam na ten plot, takže ten černoch jim to strhává. Byli ochotní ho napadnout, fyzicky napadnout. Ale byl tam ten, jako, ten odpor, protože to by bylo jako přes. Kdyby, ale on by ho napadnul, kdyby on do toho šel, kdyby on nedržel si ten odstup, ten černoch, na tom videu je to vidět, že on se drží zpátky, nechce se s ním rvát a to bylo jediné, co zabránilo prostě fyzickému napadení. Ten biolog by ho napadnul. To je něco neuvěřitelného, chápete? To je situace, kdy bílá generace, to znamená naše vlastní nová generace, je úplně zdegenerovaná. Protože ve chvíli, kdy nedokážete chránit svůj vlastní životní prostor, to znamená plivete na vlastní rasu, tak jste de facto úplně rezignovali na svoje takzvané superego. To znamená, superego v člověku je složka identity, která vlastně určuje to správné chování ve vztahu k civilizaci, jejíž jsem součástí, to superego. To znamená, to, co je správné, to, co správně by se mělo dělat. Když superego je zničeno, tak přestáváte považovat, nebo přestáváte sám považovat sám sebe za člena dané skupiny, dané rasy, dané civilizace. To je degenerativní proces. No a pokročilejším degenerativním procesem je, když někdo způsobí i vlastně i na úrovni, já nevím, chemických látek, chemických účinků, řízení na páté prioritě a tak dále, když dojde k likvidaci i vlastního ega. Tedy nejenom superega, ale i ega. Ego v člověku funguje nebo má jedinou funkci k ochraně jedince. Ego je nástroj na ochranu jedince v prostoru. To znamená jeho potřeb, jeho, řekněme, zabezpečení, zajištění, to je ego. Ego dělá v podstatě jenom to, abyste se měli dobře, abyste nestrádali, abyste netrpěli. O to se stará ego. A všechny procesy řízení, globálního řízení, vedou k likvidaci superega i ega u bílé civilizace. To znamená, superego definuje stát, národ, životní prostor. Co se děje s životním prostorem bílé civilizace, je likvidovat. Padají hranice, objevují se zdegenerované davy lidí na Letné, zdegenerované davy v amerických ulicích, to znamená, superego končí. Je zlikvidován. Běloši plivou na vlastní ras, poklekávají před černochy. To znamená, velké davy se klaní jiným rasám. To je likvidace superega. Jedinci, kteří v podstatě sami za sebe by měli hájit své vlastní zájmy, to znamená člena nějaké skupiny vlastního životního prostoru, tak si likvidují vlastní životní prostor a vlastní stabilitu, vlastní bezpečí tím, že útočí proti vlastní bílé rodině. To znamená, útočí, podporujou, já nevím, LGBT, podporujou různé redefinování rodiny, to znamená muž, muž, žena, žena, neutrál, neutrál, to znamená rozbíjení vnitřního kruhu rodiny. To znamená, to ego de facto je úplně potlačeno. Ten běloch nemá ústu sám k sobě, poklekává před černochem, poklekává před někým, kdo ho utlačuje, kdo ho ohrožuje na životě. Ten degenerovaný běloch s tím egem v podstatě už není schopen vlastní obrany, vlastní identity, vlastní integrity, to znamená, ego je úplně zničeno. Co všem není zničeno? To je v člověku celé bílé generace, nebo řekněme, mluvíme o civilizaci jako takové, na co vůbec není útočeno ze strany globalistů, to je it. To znamená to, co Sigmund Freud označoval za ten vnitřní drive toho, to znamená chtíče, tužeb, emocí, to znamená toho, co vychází z těch, řekněme, zásadních instinktů,
takzvaný, no, říkají basic instincts, to znamená z těch základních potřeb to vychází a tam nepanují žádná pravidla. To znamená, it není kontrolován naprosto žádnými pravidly. To je čistě jenom chtíčová záležitost. To znamená spotřeba, konzum, něco chtít materiálně zabezpečit, jinak fyzicky zabezpečit, to znamená něco chtít. No a it je hlavním drivem takzvaného davového řízení. To znamená potřeby řízení jenom otázkou potřeba chtíče. A to jsou velké davy, které jsou řízeny nějakým vrhnutím, nějakým směrem. To znamená, potřebu mají například kobylky, hejno, kobylek, které požírá obrovské ploky, řekněme, pozemků a obilí, tak mají tento it, to znamená, jsou hnány chtíčem za dalším a dalším hledáním potravy. To znamená, ničím jiným nejsou tyto davy řízeny, pouze idem. No a co vidíte v generaci, nebo řekněme v generaci bílé civilizace? To znamená naprostá rezignace na otázku bezpečnosti národa, na otázku vlastenectví, zájem jenom o tom, nakolik je naplněný košík, kolik zase bude nových filmů na Netflixu, spotřeba, konzumace, děkujeme, že zůstáváte doma, kolik máte piv v lednici, abyste se měli dobře. To znamená, to už nemá nic společného s egem, nemá to nic společného se superegem, je to pouze ukojení chtíče. A to je velice nebezpečná záležitost, protože tam dochází skutečně jenom zásadně k naplňování těch základních potřeb. Nic jiného ten it nepotřebuje. To znamená, systém světového řízení, světové vlády, jestliže civilizace budou pouze řízeny idem, tak jediné, co bude stačit k řízení velkých národů, velkých tlup a davů, které nebudou mít státní hranice, které nebudou mít rodiny tradičně ukotvené, které budou zdegenerované, tak k řízení těchto obrovských tlup a národů bude stačit uspokojení chtíče. Aby bylo co jíst, aby bylo čím se bavit. Chléb a hry. Nic jiného. Žádná demokracie, žádná svoboda slova, žádné volby, žádné cestování, žádný osobní postoj, ne. Pouze upotřebení idu, chtíče. Abys měl co žrát, abys měl kde v rámci možností spát a aby ses mohl bavit. To znamená, to je přesně řízení, kterému směřuje vlastně celý světový systém, to znamená takzvaný nový světový řád. To znamená, vy nepotřebujete mít vysoké vzdělání ze školství, proto je možné debilizovat školství, snižovat nároky na maturity směrem dolů, dolů, dolů. Můžete bez problémů. Už nepotřebujete. IT nepotřebuje vzdělání. Potřebuje ukojit chtíč. Nic jiného. To znamená, abyste měli co jíst, abyste měli co pít, spát a zábava. Nic jiného. Naprosto nic jiného. Tohleto, když v civilizaci je uspokojeno, přestanou všechny války. Už nikdo nebude válčit. Nikdo se nebude o nic snažit. Protože pokud tohleto bude uspokojeno, tak už není důvod pro existenci ega ani jeho navýšeného, nadřazeného superega, což je poznatek, Freudův poznatek, velmi zásadní, který je součástí konceptuální gramotnosti. Pokud by ve společnosti byly všechny věci takzvaně zdrojovatelné přerozdělováním, není důvod pro existenci ega ani superega. To znamená, ta společnost, která je eliminována jenom na it, to znamená, její potřeby jsou takzvaně naplněny. Pozor, oni nemusí být přeplněny. Přeplněny ne, stačí nějak naplněny. Nějak.
tak to je všechno, co ten člověk potřebuje. On nepotřebuje mít vlastní identitu a integritu, rovná se ego, a nepotřebuje mít ani svoji vlastní vlast a vlastní domov a vlastní životní prostor, rovná se superego. Nepotřebuje. To je konec civilizace v takovém okamžiku. Protože civilizace znamená chovat se civilizovaně a mít systém definice dané civilizace, která se skládá ze státních hranic, která se stává z kultury, z jazyka, z historických hodnot a z především tedy, můžeme říkat, z takzvaných, řekněme, systémů společenského řízení. Ale tohle to přesně je to, o co se snaží globalizace, aby bylo zničeno, aby bylo úplně rozbito, místo toho, aby přišlo pouze řízení, které se opírá jenom o tu hlavní stránku potřeb. To znamená řízení na úrovni IDU. To je naprosto zjevné a vidíte to ve Spojených státech. Právě v těch ulicích. To znamená, tam jim, oni nechtějí policii. To znamená, kdo nechce policii, úplně rezignoval na superego. Škrtnul. Konec státnosti, konec pořádku. Škrtnul. Nyní se pracuje na likvidaci ega. To znamená úplného zničení vlastní sebeúcty. Běloši, když zazní hymna, poklekávají. Běloši poklekávají před černochy, kteří se na ně šklebí. To znamená ztráta ega, ztráta vlastní důstojnosti. Jediné, co budou potřebovat, je naplnění svých potřeb, které jsou různě definované. Co je to ta potřeba? Já vám řeknu, jaká je to potřeba. To znamená, nepředstavujte si it jako něco, že je to chtíč, že já chci Rolls Royce, já chci vilu s obrovským bazénem. Prostě to vám nedokáže ten systém splnit. Ne, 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 ale o tom it není. Když ten it je chtíčem nastaven, to znamená, to chtění je nastaveno na nějakou limitu, která je dopředu připravená, tak víte, jakým je hlavním požadavkem toho chtíče? Mít právo zvolit si vlastní pohlavní identitu, kterou nemám, nebo kterou si myslím, že nemám, nebo kterou si myslím, že by moje dítě mít nemělo, když má, nebo by nemělo. Já to právo chci mít, to je ten můj chtíč. A ti globalisté to dovolí. My ti to dovolíme, ty si můžeš dobrovolně zdegenerovat své vlastní dítě. Chtíč, potřeba chtíče je ukojena. A co ještě chce ten degenerát v rámci idového řízení? No, chce například spravedlivé přerozdělování zdrojů a teď co si pod tím představit? No, oni řeknou, my tady máme nějaké peníze a na nějakého člověka to vychází, že dostane, já nevím, zdarma, dostane nějakou hodnotu v rámci několik třeba dolarů na měsíc. A jakmile tohle to bude přijmuto, tak on řekne, ano, je to v pořádku, my si za to koupíme něco. Třeba cigarety. A budou spokojení. To znamená ukojení toho chtíče. Další, co třeba chce v rámci toho chtíče, to znamená ta nová generace. A například, aby bylo všechno ekologické, aby se jezdilo na kole. Oni jim to všechno splní. To znamená, kdo bude chtít jezdit někde autem, tak bude označený za terorist. A nebo bude muset platit obrovské daně. A ty peníze z toho se budou zase přerozdělovat mezi ty degeneráty. Na uspokojení jejich idových potřeb. Rozumíte, to není o tom, že chtíč představuje něco, co je nedostupného. Chtíč má mnoho podob. A u degenerátů má bizarní podoby. To znamená, jejich největší tužbou je třeba mít záchody, které budou neutrální. A když se jim to splní, tak budou naprosto šťastní. Nebudou mít žádné další požadavky. Proto znovu, ta konceptuální gramotnost je o tom chápat ty procesy, které probíhají, to znamená dívat se na ně ze širších souvislostí. A ve Spojených státech je v mnoha ohledech už hotovo. A pokud nebude hotovo při volbách prezidenta, tak to bude za 4 roky. Hraje se především samozřejmě o vybudování hlavního předmostí
a Velkého Izraele, protože tam je ten velký plán na anexi území západního břehu. Viděli jste, že Benjamin Netanyahu nerealizoval 1. července tu anexi. Mnozí teď jako spekulujou, z jakého důvodu k tomu nedošlo. No, já mám určitou teorii. Je možná snaha nevyvolávat tu anexi před prezidentskýma volbama, i když jako by se chtělo, mělo, ale pokud by ta anexe byla vyvolána, tak by za ní nesl zodpovědnost Donald Trump, který k tomu dal souhlas. To by mu ublížilo u mnoha voličů ve Spojených státech, kdyby k tomu došlo ještě před americkýma volbama v listopadu. Protože hraje se o nerozhodnuté voliče a tohle to, co Trump provedl minulý rok, kdy podepsal anektační dokument Netanyahuovi s Golanami a zároveň mu dal takzvaný waiver na anexi západního břehu, tak to jsou věci, které ti středoví voliči ve Spojených státech neakceptují. To je pro ně opravdu jako hodně drsný. Znovu, je třeba si uvědomit, že se hraje o hodně, oni potřebují Trumpa u moci a oni se budou snažit ho udržet u moci, aby došlo k realizaci dalších projektů, které se týkají Izraele. Protože to je naprosto zásadní. Hraje se hlavně o Izrael. O americký národ se hraje až to nějaké v druhé, třetí, čtvrté řadě. To není tak důležité. Oni potřebují prezidenta, který bude Izrael další 4 roky podporovat. To znamená, bude podporovat plán na výstavbu 3. chrámu a na proces budování Velkého Izraele. To je to hlavní. No takže takhle bychom to ukončili, no a dáme ještě prostor nějakému dalšímu, asi zřejmě poslednímu tématu. Tak nevíme, VK, co tedy budeme probírat, jestli SPD, Milá zjištění, anebo právě Miladu Horákovou. Co by si preferoval? Máme poslední 20 minut. No tak tu můžeme, já nevím, co asi tak bude zajímavější pro naše posluchače. Nevím, co asi tak může být pro ně zajímavé. Já nevím, to, můžeme to vzít dokonce jako obojí. Takže jasně, zkusíme to zkrátit každé téma tak zhruba na 10 minut, abychom se vešli, protože to tady máme po pořadě i v rámci programu, který jsme avizovali. SPD založila neziskovku v podobě nadačního fondu pro pomoc Afgáncům. Ve správní radě sedí muslimský obchodník z Diamanty Fawad Nadry a poradce Tomio Okamury Jaroslav Novák zvaný Večerníček, který poskytuje neziskovce sídlo společnosti v malebné vesničce na Svitavsku. A webové stránky psané otřesně arabizovanou češtinou bez funkčních odkazů. Tomio Okamura předsedou česko-afgánské skupině v parlamentu, Tomio v poradce jako místo předseda nadační neziskovce pomáhající Afgáncům a zatím vším obchodník z Diamanty, který se kamarádí s Dagmar Havlovou a Karlem Janečkem, všechno zdokumentované. A na straně druhé instrukce, aby poslanci SPD nezdíleli na Facebooku statusy pana generála Blažka. To je ta nová kauza, celkem i zajímavá. Generál Blažko je dalším člověkem, který má naprosto rovnou neohebnou páteř. Nedá se takzvaně ukecat, okecat a opít rohlíkem takovými těmi stranickými, na oko přátelskými, žoviálními domluvami ve stylu Hinku, nebuď blbej, nedělej vlny. My s tebou sice budeme jednat jako s kusem hadru na podlahu, nepozveme tě ani na 5leté výročí založení strany nebo hnutí tento rok, které proběhlo, ale líbej prsten a hlavně drž hubu, Hinku, protože rozvracíš jediné vlastenecké hnutí v Česku a to ještě navíc před volbama. Kdo tě platí, za koho kopeš, Hinku? Jsi zhrzenej, tu rétoriku SPD všichni velmi dobře známe. U generál Blažka to nelze tak snadno okecat, protože on už to v podstatě to koryto má. On je europoslanec, má to koryto takzvané, takže ho nemůžou obviňovat z toho, že chtěl koryto a když to koryto nedostal, tak začal střečkovat a odešel a špiní jediné vlastenecké hnutí před volbama. S ním to budou mít mnohem těžší, protože férový voják si nenechá kálet na hlavu nějakou zákulisní špínou. Prostě si to vyříká z očí do očí a z toho mají hodně strach, protože na tento způsob, jak si přímé steče vojáka, nejsou zvyklí. Jo? Oni, ti politici, rádi dohodnou něco v zákulisí, politikářské handly různé, upéct něco v utajení, jo? A potom se na veřejnosti vykrucují, že to tak není, to ne my, to
naši nepřátelé rozvrací to jediné vlastenecké hnutí před volbami. Pořád se to schéma opakuje dokola a dokola a dokola a dokola a pořád a úplně stejně. Není to už trapné a průhledné? No tak ano, je to trapné, průhledné, to myslím od samotného začátku. Já jenom bych chtěl říct, že tohle je vždycky ten klasický příklad prostě vojáků, kteří jako důstojníků, tedy kteří pracují pro armádu, tak těžko se potom navlékají do politického dresu, protože tam vlastně jsou přednostňovány úplně jiné vlastnosti a jiné schopnosti. To mě vůbec jako nepřekvapuje. Já si spíš myslím, že zvolení Hynka Blaško bylo z pohledu vedení SPD velmi hořkým a trpkým zjištěním, ze kterého neměli moc velkou radost. To bylo vidět i na těch fotografiích, tehdy po skončení voleb, ty kyselé obličeje, ty nucené úsměvy, jakože všechno je v pořádku. Ano, samozřejmě, protože měl být v Europarlamentu pan Hrnčíř. Samozřejmě, měli tam být jiní, kteří tam se nedostali samozřejmě, tak se tam dostal člověk, který byl nasazený na 8. místě evropské kandidátky, na osmičce. Byl prokroužkován na první místo. Předběhl dokonce i lídra kandidátky pana doktora Davida. To znamená, že to nebylo úplně něco, co bylo očekávané, nebo co bylo chtěné, co bylo plánované, protože jestliže na evropské kandidátce se dostanou dva, a to první místo přeskočí někdo z 8. místa, tak to znamená, že ten člověk není tím, kdo byl dosazen v rámci nominačního procesu. To znamená, kdo bude jednička, kdo bude dvojka na kandidáce, kdo trojka, čtyřka, takové to přetahování v těch partajních kruzích po celou dobu, kdy se sestavuje kandidátka a její pořadí. A najednou to prostě vyhraje někdo z 8. místa. Takže to není moc veselý. No a samozřejmě to posiluje ale mandát. Mandát takového europoslance, protože on cítí, že ta jeho podpora se neopírá o stranu. On nemusí být vděčný SPD za to, že ho dali na nevolitelné místo. Za co by měl být pan Blaško vděčný? Otázka pro hloupé. Za co by měl být pan Blaško vděčný SPD? No, oni právě říkají, že to je za peníze, které do něj SPD investovala v rámci té volební kampaně. To oni říkají. To bychom mohli říkat i my. My jsme mu také zaplatili na Facebooku reklamní kampaň, také to stálo nějaké peníze, takže to zase ať si to nedává SPD jenom za sebe svůj zásluh. My jsme sakra udělali velkou práci. A tohle to, co chci říct, je, že Hynek Blaško zkrátka vyšel ze zdola. Vyšel ze zdola. A není pod kontrolou. A když takhle když oni ho nepozvou ani na pětileté výročí onoho setkání SPD, tak to znamená, že si ho neváží. Tím je to dané, to je vyřízené. Neváží si ho. Prostě je tam jako cizí element, jako páté kolo uvozu. On je prostě tím, že udělal tu věc, že podpořil člověka toho pana Zdeňka Ježka, myslím, že se jmenuje, že? No, Zdeněk, Peška. Peška. Tak, že tím, že ho podpořil, takže vlastně jako zradil, že nepodpořil kandidáta, prostě SPD. Já s tím souhlasím v té věci, že jestliže někdo někde kandiduje za nějakou stranu jejím kádrem, tak by měl volit partajníka. Jo, to je to, s čím já souhlasím. To je naprosto jako zjevné. U těch vojáků je to těžké. U těch vojáků oni se dívají na to, koho znají, komu důvěřují v rámci systému. To znamená, dají důvěru tomu, koho znají a nikoli v tomu, kde je na kandidáce. Tohle je problém. Tohle je problém, že prostě u těch velkých person těžko od nich vyžadujete onu politickou lojalitu. Když ten člověk ví třeba, že on ho nepodpoří, toho kandidáta z SPD, protože ho vůbec nezná. A tohle je zase třeba problém, který by měl být třeba ve straně řešený tak, že ten kandidát, který tam je, se těm poslancům a řekněme důležitým figurám aspoň představí, že ho budou znát. Jo.
Jenže tím bychom se dostali, víš, k čemu, Vítku? Tím bychom se dostali právě k události v Moravskoslezském kraji s rozpuštěním, když tam přišli. No, taky byli představení vlastně, že jo? Ano, přesně tak. Přišli tam a řekli, helejte se, my tady chceme, abyste dali na první místo tady ty pány z Rotary klubu, a když to klapne, tak naše strana dostane sponzorský dar 1 000 000 korun. Takže to je jako, chápete, to je úsměvné z mnoha ohledů, že to je naprosto jako to je otřesný. Tohle to probíhá prostě jako u těch takových těch hodně provařených politických stran, kde se kupují prostě pozice za peníze a tak dále a tak dále, ale to nemusíme rozebírat. Tady jde spíš o to, že pokud někdo chce podporu, já to řeknu jednoduše, pokud někdo chce podporu, tak ten kandidát SPD měl přijít za panem Blažkem, asi ne, předpokládám, a říct mu, pane generále, já bych chtěl, abyste mě podpořil, já jsem tady ten a tady ten, že jo, já to mám takhle a takhle, mám tady ty cíle a chtěl bych, abyste mě podpořil. A kdyby pan Blažko řekl, já vás nepodpořím, protože já podpořím radši tady toho kamaráda, který ho zná, který je z Trikolory, no tak to by byl problém. Jo, to by byl problém. Já teď nevím, abych pozor teď neplácal. Já nevím, jestli ten kandidát SPD přišel za panem generálem Blažkem a požádal ho o podporu. Představil jsem mu, řekl mu, já jsem kandidátem SPD do Senátu, chci, abyste mě podpořil to a to a to, představil by se. Já teď nevím, Vítku, jo? Já teď nevím. To už by byl problém. Opravdu. Tam už by proto jako asi omluva nebyla. Myslím si minimálně. Ale pokud nedošlo k té iniciativě a pokud nedošlo k představení a pan Blažko opravdu ho nikdy neviděl, nikdy mu nebyl představen, no tak nikdo mu to jako asi vyčítat nemůže, i když znovu z politického hlediska je to opravdu sporné. Nicméně, co sporné není, co vůbec sporné být nemůže, je ta následná reakce SPD. Ty kroky následné. To znamená izolace generála Hynka Blažko, izolace na Facebooku, ta výzva, aby poslanci a příznivci SPD nezdíleli statusy pana generála mezi sebou, znamená, ta informace se dostane. No a pozor, to už je problém. To znamená, že strana řekla, dobře, my ho budeme izolovat. To znamená, došlo tam ke ztrátě důvěry. V takové chvíli je ten politik už je de facto na odchodu. Přiznejme se to zcela otevřeně. A bude to trvat ještě nějakou dobu, ale pokud nedojde k nějakému osvícení, nějaké normalizaci, tak jinak Blažko do konce roku odejde z SPD. Já myslím, že tím je to dané. A to z toho důvodu, že jestliže ho nepozvali ani na tu slavnost 5letého vlastně výročí SPD, tak znamená, že už s tím nepočítají, je tam úplně mimo. Tohle to byla věc, která v podstatě byla jakoby v podstatě jako už dopředu tak nějak jako předurčená, že se stát může, čekalo se na to, co to bude, a bylo to vlastně, byly to volby do Senátu doplňovací, že podpora kandidáta Trikolory naprosto jasný vlastně spouštěcí mechanismus, spouštěcí model, takže je to asi ten jasný důvod. Že to je takový vzdor generála Blažka na jako odpověď právě na to nepozvání a jaksi roční izolace, o které on hovořil na Facebooku právě v rámci SPD, takže to byl jakýsi vzdor a odpověď, Je to samozřejmě vzdor, ale znovu je třeba říct, ten vzdor je vždycky už, že tam prostě že tam v té straně nejsou ty nastavené mechanismy té důvěry, to znamená, už je to v tom štěpení, v tom modelu štěpení. Tohle to mi připomíná trochu Lubomíra Volného v té době, kdy ještě byl členem, ale už tam bylo to štěpení. To znamená, to je ten model několika měsíců před tím, než dojde k vystoupení toho člena ze strany. Ale to znamená, úplně odejde. Z toho důvodu, že vlastně už tam přichází, nebo dochází tam těm izolačním krokům, těm prvním primárním izolačním krokům. Když někoho nepozvete na oslavu,
řekněme, pětiletého výročí, už je to signál. Ten signál je obrovsky daný, to znamená, to, že vůbec se dostal do Europarlamentu z 8. místa, někomu udělalo obrovskou čáru přes rozpočet, ale sakra obrovskou. S tím se nepočítá. Chápete? Já vám to řeknu takhle. Pokud někomu chcete dát šanci, aby se dostal a má důvěru, tak ho dáte na první místo. A když těch kádrů tam máte hodně, je to nabušená kandidátka, tak ho dáte co nejvýš. Dáte ho na dvojku. A když tam máte tři skvělé kádry, dáte ho na trojku, znamená jednička, dvojka, trojka je nadupaná, nabušená, prostě to pojede. Ale když někoho dáte na osmičku, tak se nepočítá s tím, že bude zvolen. Chápete? Tím je to dané. To si nemalujte jako nějakými pastelkami jako SPD, takhle to prostě nefunguje v té straně. My to víme, máme neustále pravidelné informace, co tam probíhá. Každý den. Ale víte, ona ta představa o tom, že uvnitř SPD probíhají nějaké procesy, ano, probíhají mainstreamizace, to znamená snaha o utvoření té strany, aby byla co nejvíce v souladu s mainstreamovou politikou. Proto vidíte, že všechny ty volby, jako je hlasování pro vznik výboru proti hybridním hrozbám, to je úplně natvrdo, to je doslova jak prdel na pekáč. Doslova, úplně, odpustit tenhle ten výraz, ale opravdu natvrdo. Tím se vlastně ta strana úplně odkopala. To znamená, už je to ta mainstreamizace, snaha o přetvoření tu stranu, ty strany na mainstreamový subjekt. A v takovém subjektu dovedete si tam představit Hynka Blašku? Já teda rozhodně ne. No takže takhle bychom to ukončili. No a ještě bychom se pustili v těch posledních 6 minutách do toho druhého tématu. Velmi krátce. Ano. Možná trošičku přetáhneme VK, pár minut, ale to nevadí. Já jenom doplním, že Hynek Blaško měl o nějakých, tuším, 13 nebo 14 tisíc hlasů, dokonce více na tom 8. místě, než Ivan David na tom prvním místě. O nějakých 47 tisíc hlasů Hynek Blaško a Ivan David měl, tuším, 33 nebo 34 tisíc. To znamená, že z osmičky ho převálcoval naprosto neskutečným kapitálním způsobem. Hynek Blaško v podstatě měl o 13 tisíc hlasů víc na 8. místě, než ten, kdo byl na místě prvním, Ivan David. Jo? Tak to jenom, jako, abychom dokončili to téma. Ale pojďme na poslední téma. Jakub Železný začal na České televizi vyhrožovat, že vyhodí ze studia kohokoliv, kdo se dotkne Milady Horákové. Česká televize už je zprivatizované médium, něco nám uniklo. A kdo doopravdy byla Horáková? Socialistka, poslankyně za ČSNS, hlasovala v jednotné linii s komunisty Klementa Gottwalda, založila svaz přátel SSSR, stala se místopředsedkyní toho svazu přátel SSSR. V roce 1946 v Moskvě, dokonce v hotelu National, utajeně jednala s členy nejvyššího politbyra UVKSSS a chtěla být ministryní zahraničí místo Jana Masaryka. Proč je pražská havlérka tak fascinovaná ženou, která obdivovala národní socialismus a měla úzké vazby se Stalinovým politběrem? Ta mediální masáž pásma, která běžela nám non-stop na České televizi a Českém rozhlase, to už bylo tak trapné a nechutné divadlo. Nicméně tyhle skutečnosti téměř nikdo nezná. Šlo o také jakési dvě křídla komunistů, která spolu soupeřila podobně jako v roce 68 křídla pražského jara těch reformistů vedené Dubčekem a druhé křídlo vedené Bilakem a dalšími. Šlo s Miladou Horákovou o něco podobného? No tak určitá paralela tam samozřejmě byla, ale jak napsal už Jiří Paroubek na svém blogu, já to musím jenom zopakovat, Milada Horáková nebyla žádná demokratka. Byla to socialistka. Socialistka, ke všemu národní, to znamená národ. A to, co zní, v podstatě vykresluje Česká televize a média, já říkám sfašizovaná, prostě to je naprosto lživý narativ. Ty hodnoty demokratické Milada Horáková nikdy ani náhodou nesplňovala, ani je nějak nestělesňovala, je naprosto chucpe. To je jako, víte, víte, kdo byl národní socialista, kdo byl národovec? No to byl i Emanuel Moravec za protektorátu. Ministr školství, který razil germanizaci protektorátu, jistě víte, tak ten byl taky úplně taky nársoc. No, ano, přesně tak. No. Takže a tím je to dané.
Takže proč zrovna Milada Horáková? No, víte, to je... Oni nemají nikoho v té době, a to je pozor, důležité je si uvědomit jednu věc. Oni potřebovali mučedníka. A co dělat, když žádný vhodný demokratický mučedník nebyl v té době, dámy a pánové. Nebyl. Víte, jaké je největší chucpe? Víte, kdo končil v 50. letech, počátkem roku 50-51 na Šibenicích? Tehdejší. Komunisti. No. Byli to komunisti. No. Bolševici, zakladatelé komunistické strany ve 20. letech. Ti největší kádři komunistů, komunismu, byli ti, kteří byli popraveni. A když to nebyli komunisti, dámy a pánové, tak to byli národní socialisti, kteří s nimi jeli ruku v ruce. A to je celé. To je to celé chucpe. Takže, víte, oni kdyby chtěli udělat někde z někoho nějak, to znamená nějakou skutečnou oběť toho, jak oni říkají, toho strašného, zlého komunismu, tak oni nemají naprosto nikoho. Všichni byli komunisti. Jediný, kdo tam nebyl komunista, byla Horáková, ona byla národní socialistka. Takže si vybrali jí a vytvořili kolem ní aureolu Svatozář, největší demokratky široko daleko, přitom pro Boha, ona byla socialistka, ona hlasovala s komunistama, ona se paktovala s nejvyšším politběrem ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu, strávila, byla na výletě v Moskvě v hotelu National, tam v mezinárodním, v tom luxusním hotelu. Mimochodem v tom hotelu v roce 1918 sídlila bolševická vláda, když došlo ke svržení cara, tak dočasně tam bylo sídlo bolševické vlády, byl tam Lenin, byl tam Dzeržinský, Stalin, další, to znamená nejvyšší vedení v tom hotelu, to znamená ten hotel má mimochodem velmi dlouhou historii, jeden nejluxusnější hotel vůbec, co je v Moskvě. No a tam ona byla v roce 1946 pozvaná. To znamená, tam jednala s nima demokratka, pro Boha takový chucpe. Chápete? Zakladatelka Svazu přátel SSSR. Ale znovu, důvod, proč oni si ji vybrali, je, že nemají naprosto žádného jiného popraveného, ze kterého by mohli udělat motlu a mučetníka. Protože všichni ostatní buď byli naprosto jasní gauneři, to byli nějací prostě Lapkové a tak dále za komunistů, ale pokud jde o ty politické monster procesy, tak to byli sami komunisti. A ty oni samozřejmě litovat nebudou. Tam nebudou zjišťovat, proč, že byl někdo obětován a tak dále, protože byl komunista, co zasloužil, to oni řešit nebudou, zkrátka, že komunisti se věšeli mezi sebou, to oni nebudou řešit, oni museli najít někoho, koho by tam mohli vytáhnout. Někdo, kdo by byl jako sympatický a kdo by prostě mohl být jako vykreslený, jako největší demokrat, tak prostě si našli Horákovou, národní socialistu. A dneska mají tu drzost z ní dělat demokratku, dělat z ní novodobou liberálku, to znamená něco způsobem, kdy ona tehdy hlasovala v 45. 46. hlasovala pro znárodňovací dekrety, které předkládali do tehdejšího národního shromáždění komunističtí ministři a zástupci. Tak proto ona hlasovala spolu s národními socialisty. To znamená, jakým způsobem by se na to díval nějaký skutečný tehdejší demokrat? Ona, dámy a pánové, kdyby ona byla demokratka, tak by nebyla členkou NARSOC, ale byla by tehdejší strana nejsilnější, která měla takzvané demokratické, prozápadní přesahy a takové ty struktury. No tak to byly agrárníci. Byla agrární strana. Tehdy ona původně vycházela jako z podnikatelského sektoru, zemědělci a tak dále, ale měla
byla politicky silně ukotvená jako strana agrární, to znamená s velkými přesahy politickými, velké politické zastoupení ve Francii a do Velké Británii. To znamená, nikdy by nebyla národní socialist. Nikdy by nejezdila do Moskvy. Nikdy by nezakládala svaz přátel Sovětského svazu, pro Boha. Jenže víte, jak říká Pjakin, no je to debíly. Protože 75 let po válce je už možné lidu zase lhát. Jednotlivým mladým lidem, jednotlivým koncesionářům už opět Česká televize může lhát, protože už jí nikdo si neodváží veřejně, tady kromě Alternativy, jí chytnout za slovo, protože ti pamětníci už většinou jsou po smrti. Ti, kteří tu dobu zažili, jsou než ještě žijou mnozí z nich, ale ti už nejsou puštěni do televize, aby tam mohli o tom mluvit a vyvracet. To znamená, oni de facto udělali podvod na veřejnost a vytvořili gloriolu největší demokratky z někoho, kdo vůbec z hodnoty ochrany osobního majetku. Jako demokrati, kteří hlasovali agrárníci proti znárodňovacím dekretům, prakticky jako jediní, tak se k ním nikdy nepřipojila, protože byli označováni za reakcionáři agrárníci. Dneska si dovolí oni prostě vyprávět prostě věci, jako že prostě demokratické hodnoty a svoboda a takovéhle, prostě takovéhle bláboli. Znovu to má souvislost s tím, o čem jsem hovořil o těch městských kronikách. To znamená, když si ověříte, jak to bylo tehdy, tenkrát, v té době, vyjedete si tu realitu, tak ta neodpovídá tomu, o čem se, jak se hovoří a jaký je narativ v dnešní době. Vůbec to tomu neodpovídá. To, co je psáno v těch dobových materiálech, se úplně diametrálně odlišuje a rozchází s tím, jaký dnes zaznívá proslov, jaký je projev, jaký je narativ. Úplně se to odlišuje. A nikdo se neozývá. Nikdo. Kromě Alternativy všichni mlčí. Proto se nemůžete divit, že probíhají nejenom procesy velebení národní socialistky Horákové, ale probíhají procesy přepisování historických souvislostí, přepisování dějin, přepisování vzniku a příčiny vzniku druhé světové války, že Sovětský svaz byl spoluviníkem a tak dále, tak dále. To znamená, to není izolovaný proces. To, že někdo vyzdvihuje Horákovou, má přímou souvislost s tím, že bylo v Evropském parlamentu přijato usnesení o tom, že Sovětský svaz je spoluviníkem druhé světové války a jejího vypuknutí. To znamená, to má přímou souvislost, společnou souvislost. A když si nedají poslanci velký pozor, pro co hlasují, tak potom zjistí, že hlasují pro největší chucpe. To znamená, to je velká výtka k panu generálovi. Protože to, jak hlasovali spolu s panem Davidem pro tady to usnesení, to je naprostý skandál. Já doufám, že se poučili, že už budou příště opravdu jako důsledně pročítat ta usnesení a budou si silně rozmýšlet, pro co zvednou ruku a pro co nezvednou. Já vím, že v roce 2019, když bylo po prázdninách, to bylo v tom září, znamená, se rozkoukávali a nevěděli, jestli tady nebo tamhle a co tady to. Samozřejmě, že to je neomluvitelné, ale znovu, politiky je třeba sledovat. Politiky se nemůžete vykreslovat jako nějaké prostě mesiáše. Politik se nesmí milovat, politik se musí kontrolovat. Takže takhle bych to uzavřel, máme 21.06, dáme si přestávku nějakých 8 minut, Vítku, a tak podobně a pustili bychom se potom do telefonující dotazu. Tak dobře, dáme si pauzu 8 až 10 minut, Petře, toho tak zhruba něco tam najdi, aby to tak zhruba odpovídalo, když to přesáhneme, není problém, protože VK přece domů už mluvil přes hodinu a půl, takže si odpočíne určitě. Všichni si odpočíneme a potom se vrhneme na vás, milí posluchači, respektive my na nás, na pana VK, a můžete nám vynadat, můžete nás pochválit a samozřejmě budeme rádi hlavně za vaše otázky. Svobodný vysílač vaším průvodcem, od mikrofonu vás zdraví Vítek, je tu s námi Petr Václav ze studia Midgard a naším hostem je šéfredaktor alternativního zpravodajského serveru Ironet.cz, pan VK. Hezký večer. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio_sv/studio_tapinradio
Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. No a to je všechno, vážně milí. Máme 8 minut hraní za sebou, znamená jenom jedno jediné. A znamená to, že se otvírá telefonní linka a tím, že se tedy teď budeme věnovat vašim otázkám, vašim dotazům, tak telefonní číslo, na které můžete sem volat do studia, aby vás slyšel jak Vítek, tak vedoucí kolotoče, tak je 774-139-044. To znamená, že otvíráme teď, právě teď, telefonní linku. Můžete začít nám volat vaše dotazy a otázky. Vítku, zeptám se, vy jste připraveni? Vy jste tady na signále? Ano, já jsem tady otevřený, stejně jako telefonní linky. Já jsem otevřený všem dotazům. A VK, jsi tady taky? Tady, no, jsem. No tak je to dobré, že jste přítomní. Já ale nemám žádného volajícího. Teď v tuto chvíli. Jindy drnčí telefony už před pět minut před písničkou, před koncem písničky. A už máme volajícího. Už máme volajícího. Tak jdeme do toho. Pojďme na to. Dobrý večer. Já vás přímo vítám ve vysílání. Slumte si za sebou, prosím, rádio, ať je vás slyšet a můžete položit první dotaz našeho dnešního pořadu. No, já si dovolím nemít dotaz, jenom takovou poznámku. Jsem posluchačka z Prahy a chtěla bych jenom takovou malý komentář k těm vašim teda přednáškám, že jsem někde četla, nezaručuji, že je to pravda, že Cikáni jsou ten 13. ztracený židovský kmen. To je jednak. A za druhé, že nikde necítí, co se týče výchovy pana Komenského, učitele národů, a který říkal, matko, neodkládej dítěte svého sklína svého do 6 let věku jeho. To je všechno. Děkuji a hezký večer. Děkujeme. Taky zdravíme do Prahy. Zlatá slova, co VK? No, děkujeme za dotaz. Opravdu, tak to je... Ano, do těch 6 let je přesně ono, to je o té rodině. To znamená, to dítě musí získat prostě vztah k rodičům, k matce, musí čerpat informace od matky, ne od žádných pověřenců, od různých učitelek, vychovatelek, někde v nějakých prostě mateřských školkách, nějakých kojeňácích a tak dále a tak dále. To jsou přesně ta zlatá slova. Přesně tak. Tak to je. No a co se týče o tom 13. ztraceném kmeni, ano, je to tak. A to z toho důvodu, že zaznělo to vlastně i při tom minulý rok, to bylo, kdy zazněly vlastně i z izraelských univerzit vlastně výroky o tom, že v podstatě jako Cikáni, že mají židovský původ, byli dokonce pozváni, zástupci byli pozváni na sjezd, na židovský sjezd minulý rok, to bylo na podzim myslím, že to bylo v Tel Avivu se to odehrávalo. Já na to možná připravím nějaký článek, to je zásadním, že nebyl čas nějak, potom jsem přesto přešel, potom časově nebyl, to nějak nebylo. A to je důležité zásadní, ale ano, samozřejmě. To je pravda. Nicméně je to třeba potom, má to velký přesah. Když totiž byli Židé, a na to si nemáme čas, ale velice rychle, když byli Židé vyhnáni ze své země, tak se rozprchli, to jistě víte, starého zákona, hebrejské písmo, tak dále, se rozutekli. A jeden směr, kam se rozutekli, byla Indie. Indie, kde Židé nebyli uznáváni, nebyli vítáni a vytvořili nízkou kastu takzvaných nedotknutelných Cikánů. To je ten zákon. Já na to, myslím, připravím asi článek, že to důležité, lidé o tom neví. Ale pozor. Je tady jedna důležitá věc. Netýká se to všech.
Netýká se to všech, protože jedna velká, obrovská větev Romů, nebo chcete říkat Cikánů, pochází ze slovanských, ze tohleto. To zase má ještě velký přesah v době kočování národů, z dobách kočování Avaru. Tak část jich vychází z mixu, ze smíchávání de facto těchto indických, vlastně bychom mohli říkat Židů, s Avary a dokonce i se Slovany. A proto i mezi Romy nebo Cikány dnes najdete skupiny, které mezi sebou se neuznávají. To znamená Cikáni, kteří jsou takzvaně z východu, potom Olaští, další mají mezi sebou skupiny. Stejně jako Židé se dělí na Chasidy, na Aškenázy a tak dále. To znamená, pozor, pozor, nejsou všichni ze stejného původu. Je to, vidíte, a máte to znovu jako na talíř. Jako na talíř. To znamená, velké že, malé že. Původ, odkud, kdo, co, jak, historicky. Stejně jako Muhammad Ali říkal, že jakože ptáci, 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 ale každý ten pták má jinou odrůdu. Každý ten pták má jiný rod, pohybuje se někde jinde, všichni jsou to sice ptáci, ale každý to má rodově někde úplně jinak. To samé vlastně je u Romů nebo Cikánů, nebo jak prostě oni sami sebe nazývají. Takže to je určitě zajímavý dotaz, já na to možná připravím nějaký článek a pustíme se do dalšího volajícího. Já bych jenom možná doplnil, že Cikáni, pokud mají tedy židovský původ, tak by mohli sehrát velmi výraznou roli třeba ve vyjednání toho zlata z Velké Británie pro Roberta Fica. Oni jich tam na východě mají taky dost, Slovenska, těch Cikánů, nebo třeba ti naši Olaští Cikáni, kteří jsou taky docela bohatí, tak by mohli sehrát výraznou roli, ne, v tom vyjednávání zlata třeba. Samozřejmě, ono, víte, to je pozor, trošku humor, samozřejmě, jo. Tohle to má velký historický přesah, a to z toho důvodu, že když vlastně došlo k rozprášení Židů a k jejich vyhnání, oni potom byli, víte, v otroctví a v Egyptě a tak dále, tak dále. To znamená, ta diaspora se vytvořila. Tak oni působili a žili de facto v odloučenosti v té Indii dlouhá staletí a tam vůbec žádným způsobem neprofitovali a dneska byste mezi nima těžko hledali nějakou souvislost. Jo, protože Židé, kteří vlastně zůstali na té straně, jak by se říkalo, jakoby na straně Mojžíše, tak tito se vyvíjeli v podstatě v rámci onoho, řekněme, talmudicko-teorického principu, ale ne ti, kteří takzvaně skončili v Indii. Ti ne. To byl úplně jiný, oddělený, izolovaný procesní vývoj. To znamená, že oni můžou se cítit do nějaké míry jakoby vyděděnci, ale obávám se, že mnozí z nich to vůbec netuší, jaký je jejich půl. Jo. Taková cikánská alternativa trošku mezi Židama. Samozřejmě oni, jako mnozí, kdyby se o to třeba jako zajímali, kdyby měli snahu se o to zajímat, tak by třeba zjistili, že oni mají nějaký prostě původ, který je opravdu na onu takzvanou semickou stopu napojení. Ale to by bylo na dlouhé povídání, to nemáme čas a musíme dát prostor do dalšímu volejci. Tak já vás vítám ve vysílání, dobrý večer, položte otázku. Dobrý večer, tady je Hun od Zbyroha. Zdravím, pánové. Měl bych dotaz na pana Véka ohledně toho, přednedávnem se zmínil ve Svobodném vysílači o tom, kam se dostává vědomí snivé, do jakého prostoru, a zmínil se o tom krátce. První část otázky je, jestli náhodou o vědomím snění nepíše v první, druhý nebo třetí knize své. A jestli ne, tak aby to rozvedl aspoň teďko trošku, co o tom ví, kam se ten snivec dostává. Děkuju, poslouchám na telefonu. Ano. Díky, nashledanou. Když tak, prosím, položte sluchátko, aby se dovolali další mezi tím, v mezičase. Dobře, tak pokládám. Jo, děkujeme. Tak, Véka, povídej. No, já děkuju za dotaz. Tohle to bude právě součástí té nové knihy, která se chystá, je v podstatě hotová, vyjde v srpnu, nemusíte mít obavy, že se bude opožďovat, ale
Co se týče tohoto, tak to má velký přesah se schopnostmi vlastně lidského mozku a z jeho filtry. To, co se děje při snění, tak de facto je, že dochází k uvolňování a vypínání některých filtrů a dá se s tím různě manipulovat, že za normálních okolností některé filtry zůstávají uzavřené nebo ve funkčnosti, tak ve funkčnosti i v době spaní nebo spánku. Dá se to jakoby ovlivňovat, dá se to změnit, to znamená, lidé mají třeba něco, co nazývají lucidní snění, samozřejmě, to je, myslím si, asi obecně populární záležitost, ale pozor, to lucidní snění je pouze de facto rozšířený stav REM spánku, rozšířený stav. A to není úplně to, co, o čem je v podstatě řeč, protože místo lucidního snění existuje ještě něco, co je skutečně důležité, a to je takzvané OOBE, Out of Body Experience. A to je mimotělní zážitek. To je situace, kdy vaše vědomí opustí vaši biologickou tělesnou schránku a pokusí se spojit s unitárním prostorem. To je ta klinická smrt, ne? To lidi prožívají právě ta klinická smrt. Ano. To je, pozor, je to v podstatě úplně identické s klinickou smrtí, úplně identické, ale pozor, u té klinické smrti dochází k oddělení onoho spojení s tělem, kdy už není v podstatě to vědomí de facto součástí svého vlastního nosiče. To znamená, není tam ta spojovací šňůra, kterou lidé, kteří zažívají OOBE, popisují jako spojení s vlastním tělem, aby nebylo jejich tělo v době nepřítomnosti vědomí obsazeno jinou entitou z unitárního prostoru. To jsou nešťastné události, kterým dochází v některých ložích amatérských, dojde k přetržení tohoto spojení a tělo je obsazeno čekající entitou. To znamená, někdo jiný obsadí vaši tělesnou schránku, jiná entita, která je v blízkosti vašeho OOPE prostoru. Proto já říkám, že okultní záležitosti jsou vysoce nebezpečnou praktikou. Tohle je jeden z těch možných důvodů, co se vám může stát. A proto já nevím, jestli tohle jako, je vůbec jako součástí našeho pořadu, bychom o tom měli mluvit, neměli mluvit. To znamená, něco bude v souvislosti s tím, o čem já vlastně píšu v Marsu, nebo o Marsu v té nové knize, protože to je velmi zásadní. Průzkum Marsu, jakým způsobem probíhá. Probíhá už od 70. let, ale způsobem, ze kterého asi někomu půjde úplně hlava kolem. A tam právě řeším tady tu otázku, to znamená lidi, kteří na dálku prostě prohlížejí některé prostory a tak dále, přičemž opouštějí své tělo a zkoumají některé vlastně, řekněme, stavby, některé architektury a různých, řekněme, planetárních tělesech naší sluneční soustavy. Takže to bude právě zmíněno v té knize, toto konkrétně. Ale pozor, nejsou tam žádné věci o okultismu, o witchcraftu a dalších věcech, které mají velkou souvislost s tím, na co se asi obávám, že pán se ptal, to znamená lucidní snění nebo takzvané probouzení se do sna, to znamená waking up into dreams, nebo někdy oni to nazývají jako doslova do paměti, jako memories, to jsou věci, které už jsou daleko za hranicí lucidního snění a problém je v tom, že ta vzdálenost, ten krok mezi tím lucidním sněním a OOBE, tedy mimotělním zážitkem, je velice tenký, protože z toho lucidního snění, pokud máte trochu k tomu předpoklady, se dostanete přímo k mimotělnímu zážitku. To jsou potom věci, které někoho můžou povzbudit k dalším experimentům a k takzvanému dalšímu cestování v astrální rovině, která se potom týká tedy mimotělních zážitků. Potom procházíte vlastně astrální krajinou a to je potom už záležitost, která nechává hluboké stopy na identitě člověka.
čím déle zůstáváte v tom prostoru, tak ze svého těla vytváříte maják pro obsazení těmi, kteří se chtějí do trojrozměrného nosiče vrátit, protože jsou za trest například zemřeli při dopravní nehodě, neuvědomili si vlastní smrt, zůstávají na rozmezí, tedy mezi unitárním prostorem a trojrozměrným prostorem, chtějí se vrátit, protože nedokončili určitý cyklus a tak dále a tak dále. Na to nemáme tady opravdu čas, pro mnoho lidí by to bylo i nepochopitelné. Takže takhle bych to uzavřel, pokud pán bude mít zájem, tak potom tam bude v té nové knize plnou srpnu, budou tam věci o některých těch věcech, na které se ptal. Takže takhle bych ho odkázal a dáme prostor dalším polici. Tak prosím, položte otázku, jste ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, to je Maja z Prešova. Já bych se chtěla pana vypýtať, co si myslí o slovansko-arijských vedách, kterých velkým zástancem je například i pan Lauber, ten byl hostem v jiné relácii večernej na Svobodnom vysielači, pár měsíců dozadu u vás, ktorý vlastne hovorí, že pôvodnými majiteľmi Midgard zeme sú vlastne Slovania a Árici, to boli pôvodní obyvateľia. A Židia boli v podstate tí, ktorí boli tými Nephilimi. Než to pán Veka Tarka spomínal, že my všetci sme boli vytvorení tými Nephilimi alebo Anunnaki. A teda slovansko-árijské vedy tvrdia, že Slovania a Árici, ktorí majú vlastne majú toho ducha, na rozdiel napríklad od Židov, sú v podstate iba ako keby vývojovým stupňom, hej, tej živatní alebo toho ducha na ceste vlastne k tomu prvopočítačnému zdroju, ktorý je ich skutočným stvoriteľom. A že v podstate Židia boli stvorení na tej planete Eden a v podstate, lebo pán Veka často tvrdí, hej, že oni sú tí správcovia Zeme a takisto aj vlastne, že ten syndikát je majiteľom Zeme. Ale vlastne, či to je možno nie je len ten ich výklad, že oni sa tak naozaj skutočne správajú, pretože Slovania a Ariti úplne zabudli na tú svoju pozíciu a na to svoje poslanie a na ten svoj duchovný vývoj. A oni vlastne všetkým nám tvrdia, respektíve aj oni žijú v tom presvedčení, že sú majiteľmi a správcami na Zeme, ale v skutočnosti to nie je vôľa toho prvopočítačného zdroja alebo toho skutočného stvoriteľa. A ešte som sa chcela spýtať na súvislosti s kresťanstvom, v souvislosti s tím, že například ty slovanské tvrdí. Máte hodně květnatý dotaz. Já nevím, jestli opravdu potřebujeme hodně kvaltovat. Co si myslí pan Veka o slovansko-arijských vedách a potom vlastně, že či kresťanstvo v současné podobě nebylo vytvořeno na to, aby ti zotročilo těch Slovanů. Hej, že vlastně jako párkrát pan Veka vzpomínal, že pochopili to stáváme jako ovce. Dobré, děkuji vám pěkně. Díky, zdravíme na Slovensko. No, já děkuji za dotaz. No, to samozřejmě to jsou dotazy, které nejsou na pořad, který má nějakých 30 minut s přestávkou. To je strašně, to by bylo strašně těžké povídání a dlouhé povídání vlastně o rasách, o slovanských takzvaných védách, protože o tom měla velké povídání Maria Orsič. Maria Orsič jako hlavní okultní médium nacistické okultní organizace VRIL, která vlastně v podstatě byla tím hlavním, kdo komunikoval celkem se čtyřmi různými entitami, které si vztahují jakési, řekněme, vlastnické právo na tuto planetu. Rovnou čtyři, dámy a pán. Ona mluvila o čtyři. Čtyři různé entity, které nepochází z této planety, můžete je nazývat extraterestriálové nebo jiné entity z jiných prostorů, se zajímají o tuto planetu. To znamená, to není tak, jak si někdo myslíte, že prostě jeden konkrétní vlastník a tak dále a tak dále. Co je to syndikát? To je skupina souručenství těchto skupin. Souručenství. To znamená, to jsou všichni ti, kteří si dělají nárok na tuto planetu. To je syndikát. Syndikát znamená organizace, spolek více organizací. To je syndikát. Jo? Abyste si představili, co je pod tím pojmem myšleno. A to, proč Židé mají tu roli, kterou oni mají de facto, proč oni o sobě tvrdí, že jsou vyvolení, to je třeba tady teď vysvětlit velice důrazně. Ta vyvolenost spočívá v tom, že kdo rozhoduje, kdo je nejmocnější na planetě Zemi. Kdo je nejmocnější?
Je to ten, kdo disponuje nejvíce znalostmi, které jsou skryté, které jsou využitelné jenom jednou konkrétní rasu. To znamená, jsou využitelné jenom někým. Jsou to silové znalosti, silové procesy, silové prvky řízení. Tajemství o hmotě, o jádru, o energiích, o takzvaných paralelních vesmírech, o červých dírách a tak dále. Konstrukce planet, konstrukce hvězd, konstrukce vesmíru. Tohle to všechno je uloženo v rámci vlastně pokrevní linie po Nefilim, v rámci Amšela Karedim linie, která je přítomna pouze ve vybraných semických kmenech. To znamená, oni nesou ve své DNA kompletní kompendium znalostí Nefilim. Konstruktérů této planety. Komplet. A jejich moc de facto nevyplývá z toho, že by byli nejinteligentnější, nevyplývá z toho, že by byli nejchytřejší, ne. Vyplývá z toho, že disponujou v rámci tohoto kompendia největší znalostní moci. To je ten důvod, proč si nárokujou ten titul, že jsou vyvolenými. A funkce Progos, tedy správců planety, je z tohoto titulu a z titulu znalostí de facto správcovství těchto informací. Proto oni se nemůžou a nechtějí spokojit jenom s tím, že mají roli správ. Slyšíme se? No, VK vypadl. VK vypadl. Já jsem totiž nevěděl, jestli se to naskočí nebo nenaskočí. Pokud se VK nevynoří do několik pikosekund, tak budeme muset obnovit vyplnit spojení. Pauzu písničku a obnovit spojení. Halo, svítí halo. Tam Petře v rámci toho spojení tříčleného, tak... Ale... Už je tady. Tak. Já chci říct, jenom doplnit, že ve chvíli, kdy se dostali v roce 45 k jaderným zbraním, tajemstvím tedy hmoty, základu hmoty, tak se stali rovnými partnery syndikátu. V roce 45 rovnými partnery. A to mění pravidla hry. Proto jejich moc světových sionistů tak obrovsky narostla po roce 45 po objevení tajemství hmoty. Z tohoto důvodu. Proto je to těžké na vysvětlování, proto nemají tady tu řídící roli Slované, nejsou nositeli kompendia. Z mnoha důvodů nebyl to ani důvod, protože Slované, řekněme, předchůdci, nebo řekněme ta rasa, která vychází z takzvaných árijských, řekněme, směrů, tak neměla tady tu úlohu, tady tu funkci. Nefilim v podstatě měli úplně jinou roli, jinou architekturu. Bílá rasa jako taková rasa válečníků samozřejmě. Nemluvíme teď čistě jenom o Slovanech, ale o takzvaném bílém genomu, nebo někdo, kdo by nazýval něco jako je bílý genom, to znamená charakter bílého muže. Bohužel na to nemáme čas, musíme dát prostor další pomoci, že dáme prostor. Dobrý večer, tak jste se dočkal, jste ve vysílání, klaďte otázku. Jo, dobrý den. Tady Tomáš, prosím vás, já bych se chtěl zeptat. Já jsem právě ten nositel té linie, o který se teď bavíte. A chci se zeptat, jestli vy jste v té knize Superkrize na straně 16 psal, že tyto lidé budou jednou vyzdvižení, jakoby zachráněni, nebo prostě něco s nima bude děláno, jakože budou, já to řeknu špatně, zachráněni, nebo že budou... jakoby vybráni a budou něco s nima se bude dít. To jsem jako nepochopil, co to znamená, jako, že ti to... A ještě se chci zeptat, já jsem mix, Euromix, otec Ital, matka Československa, takže jestli to mělo nějakou souvislost, že mi byla dána tahleta krevní linie, to je čistě náhodou, nebo jako, jestli mi rozumíte, no, tak děkuju za odpověď, nashledanou. Rozumím. Dobře, no, děkuju. Děkuji za dotaz. Co se týče těch pokrevních liní, tak zaprvé nikdy nikomu neříkejte, jakou máte krevní skupinu. Nikdy. V žádném případě. Mohlo by se stát, že byste zmizel. Nebo že někdo, kdo má tuto pokrevní linii, tu krevní skupinu, tak by najednou se stalo, že třeba ho už nenajdete. Najednou zmizí. To je
základní pravidlo, já nevím, asi to asi nenapsal do té knihy, to myslím, tam není tady to, ale to nikdy neříkejte nikomu, v podstatě jakou disponujete krevní skupinou, protože jsou určité skupiny, řekněme, zase v okultních rovinách, které jsou sběrateli této krve. Snaží se v podstatě rekonstruovat některé konstrukční plány na jednotlivá zařízení, stroje nefilim, antigravitační zařízení. Všechno je uloženo v podstatě jako v kompendiu v DNA lidí, kteří nesou krevní linii Amšela Charedy. Proto pozor, opravdu zdůrazňuju, pánovi, nikomu nezdělovat svoji krevní linii, nikomu nezdělovat svoji krevní skupinu v žádném případě. Pokud máte údaj uvedený na řidičském průkazu, tak se ho nechte vymazat. V žádném případě nikdy nezdělejte krevní skupinu, pokud máte nulu RH, negativní faktor. To je myslím, to zásadní. To by nesmí nikdo vědět. Jo? Takže takhle bychom to uzavřeli a posuneme se na další obojici. Tak jste dlouho nečekal, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer. Dobrý večer, přeji. Haló, slyšíme se? My vás slyšíme, ale potřeba, abyste se vyjádřil. Já bych měl, jako chcete slyšet můj dotaz? Nebo... Asi kvůli tomu voláte, tak nám ho řekněte. My jsme zvědaví, jsme napnutí. Ano, tak já jsem z Prahy, píšu vám na, jako komentáře pod jménem Winston Smith a chtěl jsem se jenom zeptat, protože to čtu na jiný server, jestli je pravda, že probíhá od loňského září nějaká operace The Storm, to operace Bouře pod vedením Trumpa a Putina na vyhlazení všech těch pedofilů, okultistů a tak, jestli je to pravda nebo jestli je to blábol. Tak děkujeme za otázku, hezký večer, poslouchejte. Ano. No a já děkuji za dotaz, ano, slyšel jsem o tom, slyšel jsem, že probíhají v podstatě procesy, které mají za úkol zajistit znovu zvolení Donalda Trumpa ve Spojených státech a jedním vlastně z těch kroků má být i eliminace vlastně entit, které de facto se podílí na práci takzvané kapaly, nebo ve Spojených státech tomu říkají kapal, což není přímo to, o čem vlastně píšeme v souvislosti některých článcích takzvané kapale, to znamená onoho, řekněme, židovského konceptu znalostí a výuky o energiích na planetě. To je něco jiného, ale kapal je to, co ve Spojených státech, nebo minimálně alternativa, nazývá souručenství de facto bývalých nacistů, to znamená po druhé světové válce, a těch, kteří de facto chtějí využívat kontakty s některými, řekněme, entitami, které se živí lidským masem a používají dětskou krev na získávání určitých hormonů, určitých chemických látek. Při vytěžování takzvané. To znamená, to je to, co oni nazývají kapal. A Trump jednoznačně byl ze strany, řekněme, kapal Lubavič nastaven kvůli tomu, aby de facto chránil některé, řekněme, ony teorické principy, ale já pořád vidím, že mnoho lidí si představuje Donalda Trumpa jako nějakého bojovníka za nějakou spravedlnost nebo za nějaký lepší, zdravější svět podle toho, jak se to vezme, a jeho role je někde úplně jinde. On je zedníkem samozřejmě. On je zedník. On má zástěru, on má čapku, má zednickou lžíci a jeho úkolem je pomoci budovat velký Izrael. Kvůli tomu byl dosazen na post prezidenta Spojených států. Tu samou čapku i zástěru má i Vladimir Putin, kde bylo rozhodnuto, že musí být prezidentem na další období do roku 2036, protože není kandidát. K tomu jsme se vůbec dneska nedostali. Jistě se zaregistrovali, k čemu došlo v Ruské federaci. Vladimiru Putinovi se nepodařilo najít nástupnického kádra. Všechny pokusy selhaly. To znamená, že bylo přijato nouzové řízení v Rusku. Je to věc, která je obvyklá. Bylo rozhodnuto, že
starý kádr tedy nemůže odejít do penze, musí pokračovat další dvě volební období do roku 2036. A to není dobrý signál. Znamená to, že kádrová vyprázdněnost se týká i nejvyššího vedení v Rusku. To znamená, potvrzuje se to, co říká Pjakin. Nejsou kádry. Bohužel i v Rusku. Nejsou kádry a bohužel i v okolí Vladimira Putina nejsou. Zkrátka. Proto nejenom ve Spojených státech, ale i v Rusku probíhají zkrátka procesy na to, aby byli u moci udržení ti, kteří budou pomáhat chránit Izrael. To pozor, to se týká i Miloše Zemana. A tam samozřejmě nehrozí, že by byly změněny zákony, aby mohl kandidovat na další období, ale ani tam není nalezený žádný kádr, který by potom chránil zájmy, řekněme, Izraele v Praze nad Mahrálem. Zatím to není problém, ale brzy to bude problém. Jak se budou blížit volby prezidentské, tak to bude mít velký zásadní dopad. Budou velké honíky, takzvaně. Bude se řešit, koho nasadit na ochranu, řekněme, onoho nejvyššího úřadu, takzvaného Pražského Jeruzaléma nad Mahrálem. To znamená, aby se tam nedostal někdo z domu Sion, to by byla pro ně tragédie, takže to oni samozřejmě nechtějí, takže budou hledat někoho, kdo by takzvaně to podržel. Tam se zvažuje rekandidatura Václava Klause staršího, že by kandidoval ještě jako po třetí znovu. On se na to tak nějak moc netváří, spíš se mluví o někom jiném a tak dále a tak dále, ale nemyslete si, kádrová vyprázdněnost je problém dneska celé západní civilizace a kádry zkrátka nejsou, takže jejich nahrazování je velmi těžké. Vladimír Putin ještě je mladý relativně, takže tam to bylo možné přijmout, toto rozhodnutí. Jinde už to možné není. V případě Miloše Zemana myslím si už vůbec. Takže dáme prostor k dalšímu volajícímu. Nemáme volajícího, zatím máme tady pusto prázdno. No, je 21.47, máme ještě 13 minut. Lidé jsou zřejmě na dovolených, je začátek července, takže vyjeli zřejmě k moři, vyjeli k Balatonu, vyjeli na Jadran, vyjeli na Rujánu. Já nevím, jestli se ještě může do zahraničí, VK, jestli spíš necestují po vlastech českých teď aktuálně. Však se chlubil Hamáček, říkal, že už je všechno otevřené, že se může cestovat do XX zemí, aha, nebo ne Hamáček, tenhle ten. Ten mladý. Vojtěch. Vojtěch Adam. Vojtíšek nebo Petříček. No, Vojtěch Adam, Ken, jo. Jasně. Petříček. Máme volajícího jinak. Máme volajícího, fajn. Vydržte. Tak teď jste ve vysílání, můžete položit otázku. Dobrý večer, zdravím pana VK, zdravím studio Midgard. Otázku jenom trošičku pozitivně. Chtěl bych se ta pana VK, co říká na ten stejka spuštěný systém té e-koruny. To mě zajímá. Jestli o tom něco ví, jako vyššího. No, já děkuju za dotaz. No, VK, můžeš mluvit. Já to slyším nějaký echo, víš, něco se vrací, nějaké echo. Aha, my tady nic neslyšíme, tady má absolutní ticho, tak nevím, zkus odpovídat a uvidíš, že si to echo bude přetrvávat. My to máme v pohodě, takže to je nějaký šum. No dobře, tak já to zkusím, tak jestli mě slyšíte dobře. Halo? My tě slyšíme, VK, v pohodě. Já tam slyším pořád nějaký telefonický hovor, nějaký rádio, já nevím, co to je. Petře, ale já to tady neslyším ve Skypeu, jestli Petře nemáš něco do Skypeu, ale nemáš, já tady nic neslyším, jsem taky na Skypeu stejně jako VK, tak nevím. Já mám všechno cajk. Jo, mně se taky zdá. VK, zkus odpovídat na otázku. No dobře, no zkusím. Sladké mámení, já nevím, vy tam máte puštěnou Vondráčku? Ne, vůbec nic. Co je zvláštní? To je tajný služby, si hrajou toho odposlechu. Hroušej nás. To je asi, no. Tak já nevím, nemůžu mluvit. Já tady slyším písničku. Vondráčkový, s tebou mě baví svět. No. Aha. No to je, vidíš, to jsou ty alfa vlny, víš.
My ne, my to máme v pohodě, tak můžeme mluvit. Zkus VK povídat, zkuste nechat rušit, doklepeme to do té 22. hodiny, přesně jenom nebudeme obnovovat spojení znovu, zkusíme to dovést. Já na to odpovím jenom velice rychle, ne, já, to je velice rychlý, protože já jsem, jako to jsem nezaregistroval, já jako nesleduju vůbec nějaký tady ty světy, nějakých tady těch měn, nebo to je nějaká elektronická měna, předpokládám, něco elektronického, ne, asi, ta e-koruna. To je projekt, který je tady prezentován na Svobodném vysílači určitou skupinou lidí. Já k tomu taky nemám informace, že by to bylo spuštěné. Vím jenom, že to je projekt, který je nějak komunikován, ale nevím víc k tomu. Jestli je to nějaká, jako nějaká šifrovaná měna nebo kryptovaná měna, o to já se nezajímám, takže to já nevím. Ale už jsem o tom, myslím, někde slyšel. Někdo o tom mluvil, nebo dokonce nám to nabízel do redakce. Já nevím, máš o tom nějaké informace, Vítku? Ne, nemáme. Možná bychom měli přistoupit k dalšímu dotazu ještě, protože o tom fakt nic nevíme. Máme nikoho? Petře? Máme. Tak já vás vítám ve vysílání. Ahoj. Dobrý večer, položte otázku. Dobrý večer, mluvíte se mnou? My s vámi ano, a vy s námi taky, tak ano, můžete mluvit. Ano, dobře, ne, já jsem si nebyl jistý, protože jsem tam slyšel celou dobu nějaký další. Dobrý večer, prosím vás pěkně, chtěl jsem se zeptat na... jestli má pan VK nebo někdo z vás nějaký poznatky o podstatě funkčnosti a napojení na nějaký zdroje vědění o nechválně známé takzvané scientologické církve. Konkrétně by mě zajímalo, jakoby, co se o ní jí, do jaké míry ty techniky, které používají, do jaké míry jsou to techniky postavené na čisté vědě, do jaké míry je v tom potenciálně a zdá je v tom zapojeno třeba nějaká magie nebo okultismus a do jaké míry to může být škodlivý, když neuvažuji teď o těch jejich, jako bych tak řekl, politice, jo, že oni jsou samozřejmě škodlivá skupina lidí. To jako je asi bez sporu. Ale ty techniky, které mají jakoby k nějakému rozvoji a duševnímu vývoji, mi připadají zajímavý. Bohužel se o tom málo kdy dá někde něco seriózního zjistit. Takže to je můj dotaz. Děkujeme, děkuji. Děkuji za dotaz. No. Co se týče scientologie, že od nich nic se těžko něco schání, no to se, tomu se nedivím. Scientologie je totiž elitní, privátní, tajný, okultní klub lidí, mocných lidí, kteří používají peníze na dekodování řetězců z Amšela Charedy. To znamená, snaží se dekodovat návrhy a architektonické plány uchované linie Amšela Charedy. To je jejich práce, to znamená technologie, stroje, zařízení, tělesa, konstrukční plány, konstrukční mapy. Tohle to všechno, to jsou oni, jsou scientologové. To znamená, o to se nesnaží jenom, řekněme, jenom některé ony okultní organizace, ať už je to, já nevím, Bohemian Grove, který používají, řekněme, spojení, napojení třeba na takzvané ty síly, takzvané krevní rituály, to znamená, snaží se přímo komunikovat s některými těmi entitami, které už vlastně prošly i singularitou, to znamená, nepotřebují už žádný nosič ke svému fungování v prostoru, komunikují přímo s myslí člověka, ale to není jediná skupina, která vlastně používá tady ty informace. Všechny méně rozvinuté formy civilizací se snaží používat, řekněme, architektonické plány těch pokročilejších, kterým je možné porozumět nebo které jim dávají smysl. Každopádně, a oni se o to snaží už hodně dlouho. Víte, že ti nejbohatší, kteří vlastně do tady toho takzvaně naskočí, tak jsou velmi slavné osobnosti, jedním z nejslavnějších členů vlastně scientologické církve je Tom Cruise, že znáte všichni, to znamená, to je jeden z největších jejich kádrů, kterého oni mají v Hollywoodu. Ano, je to zajímavé každopádně, ale tady asi není čas hovořit o scientologické církvi, protože oni by stejně
když se na ně vlastně se snažíte o nich zjišťovat nějaké informace, tak oni zase se začnou zajímat o vás, proč se o ně zajímáte. Takže tady to velice rychle nějak jakoby uzavřeme a pustíme se do dalšího volající. Tak jste ve vysílání. Položte otázku. Dobrý večer. Dobrý večer, posluchačka z Arizony. Já mám všetký vás pozdravu. Já mám takovou otázočku ohledom kapitol syndikátu. To je kniha a v ní čerpáte ty kapitoly, alebo nechápem, v akom je to médium. Děkujem. Do počutí. Zdravíme taky do Arizony. Já jenom upozorním, prosím, to byl asi poslední dotaz, protože už máme 5 minut do 22. hodiny, takže prosím, už nám nevolejte. Moc vám děkujeme za vaše telefonáty. Budeme se číst příště. Ale čeká další studio na nás. Takže nevím, no, možná, že bychom ještě jeden toto stihli, to je velice krátké. Já už jsem to vysvětloval několikrát. Tyhle ty takzvané kapitoly nejsou to žádné knihy nebo nějaké psané kapitoly, jsou to jednotlivé projekce. Na projektoru. To jsou jednotlivé kapitoly. To znamená, aby znovu, já už jsem to vysvětlil několikrát, takže znovu paní jako opakuje, jsou to projekce. Jo? Nejsou to psané sekvence. To, co maximálně pozorovatel na projektoru může popsat, jsou jeho věmy. To znamená potom to převést do psané podoby. To znamená to, co vlastně provádím já. To znamená převedení do psané podoby. Ale každý v podstatě, kdo prochází projekci, tak vnímá svýma vlastníma smyslovýma, řekněme, obvodama, kdybych to měl tak nazvat, vlastně to, co vidí. To znamená, že někdo třeba, já nevím, by to popsal trochu jinými slovy, de facto to samé, co vidí, by popsal jinými slovy. Takže asi tak. No a dáme prostor. Já nevím, máme 4 minuty do 22. Tak jestli dáme ještě jedno. Jsem myslel, že to bude trošku delší, tak jsem tak to řekl, to se omlouvám. Máme nikoho dalšího, kdo přesto neuposlechl naše varování? Já jsem to zařídil, takže ne, dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. No, dobrý večer. Já mám na pana Veka takovou otázku, kterou by mě určitě nějaký ajťák mohl taky odpovědět, ale myslím si, že to bude zajímat určitě více lidí. Já jsem si chtěla dneska koupit telefon Huawei, nějaký P40 Lite, nebo jak to jmenuje, a byla jsem upozorněna, že tam není Google. No a já mám od Google vlastně adresu. Bude to nějak fungovat, dá se to nějak obejít, nebo co s tím vlastně teď bude, když ten Google tam není prinainstalovaný. Děkuji, no, budu poslouchat. No tak to vím, no. Tohle to vím, to je prostě kvůli vlastně těm sankcím americkým de facto společnost Huawei nemůže od května minulého roku instalovat na své nové mobilní telefony operační systém Google Android. To znamená, že pokud používáte služby Google, musíte používat buď telefony od Huawei, které byly vydány ještě před tím, než tady ten zákaz vyšel v platnost. Poslední řada telefonů Huawei, která má Google v sobě instalovaný, to je řada P30 a P30 Pro. To znamená, to jsou ty poslední verze, které mají ještě Google. Pokud máte P40, tak ten už služby Google nemá. Tam už, jako oni jsou různé návody na internetu, jakým způsobem tam doinstalovat služby Google, ale vyžaduje to někoho technicky zdatného, který tam takzvaně na černo ty Google services doinstaluje. Jo, jsou to různé návody na YouTube, na internetu, takže to se dá jako ručně doinstalovat, ale jsou tam problémy s tím, že některé služby nefungují, jo, to znamená, vyžaduje to prostě oficiální instalaci a jak říkám, pokud paní koupila P40 Lite, tak tam zkrátka je to bez těch služeb Google, takže pokud by, já nevím, někdo kupuje telefon, tak by měl dneska vědět, že vlastně Huawei jsou s Androidem jenom do verze P30 a P30 Pro. P40 už nemá tady ty operační, teda tady ty služby společnosti Google. No tak takhle bych na to odpověděl, to byl poslední dotaz, máme 22 hodin, takže já bych se s tebou, Vítku, rozloučil bych se i s tebou, Petře, no a se všemi našimi čtenáři, doufám, že se vám to i dneska líbilo, no a
Pokud si najdete čas, tak příští pátek opět po 19. hodině, říkám už pro jistotu po 19. Opět přineseme aktuální témata z domova i ze světa. No a přeji vám krásný budoucí pěkný týden, aby se vám všechno dařilo. No a pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Já se připojuju, přeju všem krásné léto, děkujeme, že nás posloucháte i v létě, i když se pořádají různé grilovačky, koupačky a tak dále, tak přesto jsme rádi, že si nás naladíte, ať posloucháte Svobodný vysílač prostřednictvím telefonu Huawei, jakékoliv řady, protože tam nás, pokud máte data, tak nás poslouchat můžete, ti nás nezakázali ještě zatím, spíš americké telefony nás zakážou než čínské v rámci toho, co vysíláme. Takže moc vám děkujeme, Petře taky. Měj se krásně a všem posluchačům přejeme hezký víkend. No a my tady jsme pro vás pořád, ale příští pátek po 19. hodině se opět budeme těšit s šéfredaktorem alternativního zpravodajského serveru Aeronet.cz, panem VK, na další informace a další události, které tento i další týden přinesou. Hezký večer. Tak já se, pánové, loučím s vámi s oběma, jak z VK, tak s tebou, Vítku. Mějte se krásně oba, příští týden určitě zase bude zajímavý pořad. No a s vámi, co jste nás poslouchali, se loučím také. Jsem rád za to, že jste volali, děkuji všem, kteří jste volali, i těm, kteří jste se bohužel už nestihli dovolat, takže zase někdy příště. A rozloučíme se nějakou písničkou, ať se nám dobře překlopí do toho dalšího vysílání studia. Už na vás čeká Soňa. Takže to je z Midgardu pro teď všechno. Loučí se s vámi, jak jinak, než Petr Václav. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.